Já vám všem přeju hezké odpoledne a jménem mezioborových aktivit Centra nové technologie Západočeské univerzity v Plzni bych vás chtěl přivítat na už 186. interdisciplinárním semináři. Už jsem na to hrdý, na to číslo, tak to opakuju. Kde přijal pozvání pan profesor Stanislav Štech z Univerzity Karlovy z Pedagogické fakulty a tématem dnešní přednášky bude vlastně, pokud to řeknu úplně obecně, reforma, problém reformy vysokých škol. Přednáška se jmenuje Univerzita jako firma, no, to skoro chápu jako s otazníkem, jestli má být nebo nemá být. Jasně. A teď už bych panu profesorovi předal slovo. Děkuji. Děkuji, dobré odpoledne, dámy a pánové. Já tady nebudu, abych to malinko jenom ještě zpřesnil, nebudu mluvit vůbec o těch reformách konkrétních našich. Jednak si myslím, že toho bylo hodně slyšet v tom někdy od ledna, už od konce ledna. A asi by se to nutně muselo opakovat, kdybychom šli po těch jednotlivých detailech. Já tady budu mluvit spíše o určitém rámci, který je samozřejmě dán tím, co se obecně nazývá neoliberální způsob vlády v posledních jaksi desetiletích, který se stává posledních desetiletích dominantním vlastně způsobem vlády nad celým západním vlastně civilizačním okruhem a možná i teda nemusíme říkat jenom za západním civilizačním, protože ty jeho prvky se výrazně objevují samozřejmě v zemích, jako je Korea, jako jsou některé asijské země, ale samozřejmě také v Číně, kde dochází k naprosto unikátním vlastně slitině tvrdého neoliberálního kapitalismu, který je vlastně úplně jaksi dokonalou vizí a inkarnací chicagské školy a principů Miltona Friedmana s komunistickými principy ovládání, že jo, ideologického, takže tam se vlastně ukazuje, že ty jejich obrovské růsty HDP, které byly v posledních letech, když na západě byla krize, tak jsou zřejmě dány jako mimořádnou vstřícností těch dvou mentalit, které k sobě směřují. Já teď připravuju jakousi studii, která, když se chci věnovat, no, začal jsem se věnovat příbuznosti, strukturní příbuznosti myšlení a diskurzu jaksi bolševických vlád po začátkem 50. let u nás, kdy studuju jako prvé právo a rozbor diskurzu posledních 3-4 let vlastně těch neoliberálních vlád, kdy se ukazuje pozoruhodná příbuznost nebo téměř schoda strukturní s argumentací způsoby myšlení těch vládnoucích elit. Když pominu samozřejmě ty časové, dobové zvláštnosti. Sami jste to pozorovali, že jo, paraziti a já nevím, za čí peníze studuješ, jsou druhou, vědom si a takový ty věci, tak to vlastně se jako nachází téměř ekvivalenty, že jo, v těch té neoliberální vládě. Nicméně, dřív než se dostaneme, proč to říkám? Říkám to také proto, že vlastně ten neoliberální způsob vlády pochází z francouzštiny, že jo, poprvé se objevuje jaksi analyticky u Foucaulta a znamená vlastně to francouzské slovo je gouvernementalité, což se samozřejmě chápe, jako překládá přes angličtinu jako způsoby jako ovládání a vlády, ale ta francouzština tam má hezký a tam neskrývá to, ten pojem mentalité, tu složku, gouverner le mentalité, to znamená ovládat mentality lidí, myšlení lidí, způsoby lidí. A to si myslím, že je důležité a než k tomu dojdeme, jakým způsobem vlastně je součástí ty reformy vysokoškolského sektoru, jsou součástí a vyjádřením, jak se pokusím doložit, vyjádřením teda toho nového způsobu vlády neoliberálního, tak je samozřejmě třeba si říct, protože proč nevykládat speciálně o našich třeba zákonech připravovaných, no protože ty věci jsou naprosto stejné, v podstatě copy-paste, jako ať si vezmete Litvu, Polsko, ať si vezmete to, co řešili, já nevím, Němci, Italové a tak dále před 5, 8, 10 lety. Když jste na OECD a jste v tom výboru pro řízení vysokého školství, kde mám tu čest a zároveň někdy občas i ty nervy jako být už asi 8 let, tak vlastně se ukazuje, že ty prezentace toho, jak oni pokročili a co dělali, jsou úplně stejný jak domácí úkol. Když dá učitel úkol, tak jsou prostě naprosto stejný věci. Jo. Už máme rady, my máme 2/3, já nevím, těch externích, my máme jenom 60, jo, už jsme nasadili měřící nástroje, nám už to dělá auditorská firma, soukromá měří výsledky vzdělávání a tak, jo, my ještě ne, u nás je to jenom nějaký podnik a raději to budeme čerpat z Bruselu, brát z Bruselu od nějaké nezávislé agentury. Takže tam jsou drobnosti rozdílů, ale v podstatě ten princip, ta mentalita je naprosto stejná, že? Protože takže je potřeba si položit otázku, jako kde se to tak stalo, že ty dokumenty Evropské unie, Evropské komise
OECD, Světové banky začají vlastně mluvit tak unizono, tak stejně, že jo? Když vlastně vidíte první texty, jsou někdy z druhé poloviny 90. let a všechny začínají stejně, to znamená za vyšší modernizaci a dynamizaci vysokých škol, že jo. No a teďka vlastně člověk by čekal, dobře, tak to je 97, a tak by čekal, jako kde jsou ty analýzy předtím, které analyticky konstatují obrovskou nemodernost a nedynamičnost těch škol. Žádné takové analýzy nejsou, samozřejmě. To je jako když se řeklo, všechny meze se musí rozhorat, že jo, třeba, nebo jako je potřeba, to prostě tak je, to je součástí té vize světa a hledali byste marně jakýkoliv doklad třeba. Dejme tomu, že já nevím, je kritické množství vysokých škol v Česku, které jsou uzavřeny ve věži ze slonovin. Jako, takovou věc vůbec nenajdete, to není nějak doloženo. Nebo plýtvají našimi penězi daňových poplatníků a my to teďka dokážeme zcela konkrétně. Na nějakých konkrétních ukazatelích, operacionalizovat, na číslech. Nic takového není samozřejmě. Ale jako už 15 let prostě existují dokumenty, které vždycky jedno za 3, za 5 let napíší znovu tak jako dynamičtěji s manažerem, rektoři, manažeři třeba, že se objeví. Takže se objeví 2, 3 roky, se píše o tom, že která škola už teda jako má ty rektory jako manažery zvenku, píší se takové ty oslavné články modelové, že jako tady je rektor, tomu je teprve 33, ale má za sebou MBA v Bostonu a tamto ještě to, a už předtím řídil firmu na výrobu mobilů, že jo. Teď konečně řídí nějakou regionální celá vysokou školu, že jo, takže tam už to půjde, jako všecko dobře. To je závorce, to je samozřejmě, to všichni přeci víme, že to už půjde potom. Tak, kde se to vzalo? Velmi stručně, protože tam těch věcí mám víc, dokonce některé budou mít tady opravdu úplnou premiéru, protože jsem nastudoval o víkendu, kdy mi poslali kolegové z USA poslední zprávy a čísla o tom, jak se vyvíjí sektor v USA, takže bych vás o to nechtěl připravit, budete úplně první, kdo to budou vědět, předpokládám i v Česku. Tam jde o to, že vlastně ten způsob, jakým společnost koncipuje a řídí vysokoškolské vzdělání, se mění a láme podobně jako jiné sektory. Někdy, vlastně první příčiny jsou někdy na konci 70. let. Ono, obecně kritičtí ekonomové, ne ty, co nám tady chodí po televizi, ale kritičtí ekonomové, jako třeba francouzští zdrcení ekonomové, to je velmi velká dneska skupina špičkových asi 20 francouzských ekonomů, kteří utvořili asociaci, která se jmenuje zdrcení ekonomové, to znamená to, ten si přívlastek pochází z toho, že jsou zdrceni tím, jakým způsobem se ten infotainment, ty zábavní ekonomové, ti kluci makléřství, co chodí v těch pořadech show televizních a říkají vždycky něco moudrého, že teď se hnuli kurzy a teď bude tohle jo, nějak něco třeba musíme šetřit, no, nebo něco takové. Tak vlastně tyhle opoziční ekonomové vlastně prováděli analýzy, kde ukazovali neuvěřitelný zlom myšlení, který nastal někdy na konci 70. let a kterému předcházela nejenom ropná krize, ale předcházelo tomu naprostý pokles zhodnocování míry kapitálu, akumulace kapitálu. To míra zhodnocování začala prudce padat někdy od roku 75. A zjistilo se, že je to tím, že sociální stát, sociální kapitalismus s vlastně díky obnově poválečné také nastartované, obrovským způsobem prospíval všem. To je takový to, jak já vždycky říkám, ten obrovský průšvih a ten omyl, který nastal u nás v roce 90, je, že všichni chtěli buď jenom tu svobodu navíc, anebo kapitalismus, ale ten sociální. Všichni si představovali Rakousko, Německo, Holandsko, severské státy. Samozřejmě nikdo v roce 90 jako nechtěl to, co je v roce 2010. Jo, ten omyl byl v tom, že ale v té době se vlastně začalo projevovat to, co bylo nastartováno o 10 let dřív, před rokem 1990, to je někdy kolem roku 1980, kdy se zjistilo, že jestliže 30 let se vyplácelo, aby stát po dohodě s podnikateli, který volali a tolerovali, nejen tolerovali, vysoké zdanění svých zisků, které se vracelo způsobem investice do lidí, v té době se prodlužovalo většině západních zemí dovolená pro všechny kategorie, ze 3 týdnů, na 4, na 5, jo. Zdravotnictví, obrovské programy preventivní, investice do lidí měla smysl. No ona měla smysl taky proto, že lidi nemigrovali, nemobilitovali podniky, zůstávali na místě, vlastně ono se to vyplatilo, nemohl vám utéct ten člověk. Vyplatilo se investovat do jeho dětí, vyplatilo se investovat do školy v místě, ve městě a tak dále. Prostě ty lidi byli vaši lidi.
jako kompletně. A najednou se zjišťuje, že jakoby ten otřes té polovině 70. let není způsoben jenom ropnou krizí a surovinovou krizí, ale že je vlastně dán i tím, že tím, jak logicky, a opět jsme u fenoménu, který nechci psychologizovat, teda, ale logicky, jako to přisvojit si z té míry zisku, abych mluvil teda marxovsky, jako víc pro sebe přeci jenom, a nezvyšovat ty mzdy, neinvestovat do těch věcí, které tak jako, že přeci jenom najednou se neobracejí. Do toho roku 73-5 se obraceli. Jo, i to, co jste dávali v té zvýšené dani, tak potom nakonec se vám to nějak vrátilo jako ve vyšším výnosu. A teď se ukazovalo, že když se spočetli ty poklesy výnosů, no tak oni byli nižší a nižší, ale přitom prachu byla spousta. Byly nakumulovány. A to, co nazývá Ani Vinokurová, francouzská ekonomka, říká, tady je obrovská poptávka po novém režimu akumulace kapitálu. A ten najednou odhaluje, když to zkrátím, jo, ono týka Barša třeba v Lidovkách měl takový ten článek o těch dětech Miltona Friedmana, že jo, a vlastně tam on to naznačoval jako obecně. A já si všiml jenom jedné věci z toho, co Barša říká z těch tří, jenom tu jednu. A to je to, že se najednou řeklo, sakra, kam bychom investovali. A první věc je deregulace. No, musíme mít právo investovat kdekoliv. Čili deregulace kapitálu. Pohyb lidí, že jo, ten byl jasný. On byl dřív jenom jednosměrný. Chudáci chodili dřít na, jakoby do těch západních zemí. Turci do Německa, Magrebonci, Arabové do Francie a tak dále. A teď najednou se objevila novinka, jako, jo, že potřeba to rozevřít. Mobilitují najednou lidé jako na úrovni managementů firem a banky a tak dále v 80. letech. A vlastně se hlavně otvírají nová ložiska zisku. Se tomu říká. No a to je co? No to je dosud, to, kde investuje stát, to, co je veřejná služba, to, co do roku 80 bylo tabu podřídit ziskové sféře a najednou se řeklo, prostě tohle to je přeci musíme nějak zdynamizovat, to není možný, stát tam sype peníze a kdo jako, že jo, jako posoudí, jestli to je užitečné. No, jak píše jeden v roce 2005, abyste věděli, proč to sleduju tak dlouho, já jsem o tom se nedalo psát v Česku, že, protože tady to bylo celý ideologicky zaklopený, ale já jsem si v roce 2005 přivezl Stefana Schwarze, což je Australán, který třeba mě šokoval, udivil, já jsem ty texty sledoval od roku 2001-2002, ale který třeba napsal, že já jsem ho slyšel v té Paříži. Hlavní problém všech těch exaktních ekonomických analýz spočívá v tom, že zcela opomíjí jakoukoliv zmínku o účelu a smyslu univerzit. Místo toho definují univerzitu v čistě ekonomických termínech. Univerzity jsou dobré, když pomáhají ekonomickému růstu. Podobně bychom ovšem mohli měřit ekonomický dopad divadel, muzeí nebo hudebních orchestrů. A se stejně pitomým a nesmyslným výsledkem. Říká stupid. I'm in English. Prostě to je velká změna, že se otvírají oblasti, jako téměř zdravotní péče taky, že jo, a další, kdy sociální péče, kdy najednou se do toho vnáší jakoby toto hledisko, takže deregulace, otevření, to znamená, to je zajištěno tou smlouvou General Agreement on Trade in Services, tedy GATS. Všichni znají GATT, to, že jo, to se opakuje. Ale GATS je z roku 86, který v podstatě říká, funguje něco, co je nepřijatelné ekonomicky. My, Friedmanovci, že to víme. To je, stát má monopol. To je nepřípustné. Proto tam není tržní prostředí. Proto to všechno celý upadá. A má monopol ve zdraví, ve vzdělávání, jo, sociální péče a tak dále. No to by bylo třeba změnit. Tam je třeba navodit tržní podmínky, přeshraniční, nelimitovat konkurenci třeba přicházející z zahraničí a tak dále. A teď se schválí v urugvajském kole v 86. GATT a objevíte v roce 91 velmi znepokojivou zprávu ze zasedání Světové banky. Už před 5 lety jsme vám to řekli, milé státy, milé vlády, ale nic se neděje. Vy to furt dál financujete všecko veřejně a tak dále a to prostě nejde. Jako, no, tak je třeba vám pomoct nějak, je třeba s tím pohnout. Takže a od roku 92-3 se začínají skutečně objevat první analytické dokumenty, které říkají, no ale tak aspoň tak se začíná, Vinokurová má hezký obraz, jak se drolí periferie. Že jako, no tak ty univerzity říkají, no, tak menzi, jo, jako jídlo a tohle. No a pak ještě IT, no tak IT bude soukromý, tak bude od někud, si najmem, outsourcujem nějakou firmu, jo. A ona ukazuje, jak v těch zemích západních, jak se to drolí z periferie, tomu říká, čili se obsazuje to, že napřed jako to dělají ty privátní, jako na ty funkce vedlejší. No ale, že jo, po 20 letech vidíte, když sledujete jenom ty skandály, které se dějou třeba v USA, tak zjistujete, že jakoby jakmile povolíte, tak je, není vůbec zřídké vidět vlastně v vlamování se toho privátního kapitálu samozřejmě do
k těch hlavních činností. Takže třeba řeší dva roky velký problém Santa Barbara, ta firma je hodně známá, protože to je British Petroleum, takže se proflákla samozřejmě po tom průšvihu v onom zálivu, že, mexickém. No tak British Petroleum mělo velký skandál těsně ještě před tímhle ctím, protože na univerzitě v Santa Barbara se rozhodlo, že ono, který už předtím se stalo dominantním financérem chemického výzkumu na té univerzitě, tak se rozhodlo, že v tom určitém okamžiku, že budou mluvit do studijních programů, do délky programů a do toho, kolik tam má být bakalářských, kolik navazující magistria. Zvrátili, rozhodli na rozhodnutí akademického senátu, odpověděli tím, že jestli nebude pojiv, tak končí s financováním toho výzkumu. A jako najednou jste v situaci, kdy jako samozřejmě nám říkají, když říkáme, že to přeháníte a tamhle správní rada a tohle a kdo by to... No tak samozřejmě, že první rok nikdy. Ani prvních 5 let, samozřejmě ne. Ale tohle je něco, když tyhle investoři investují samozřejmě do nového sektoru, no tak chtějí výnos, protože mají samozřejmě podnikatelský záměr. Nemohou tam přeci ty peníze házet jen tak. Dvě věci se tam dějí. Evropa samozřejmě je pod tlakem těchto usnesení, že jo, mezinárodních orgánů, a Evropa v podstatě nachází jediný recept v 90. letech. To je imitovat americké top. Ano, americké top univerzity. Jo, je to dobrý, ne? Tam to není totiž teďka. Důvodu. Imitovat americké top univerzity, což samozřejmě vede k jedné velké záměně, která trvá do dneška v podstatě. A to je to, že chceme napodobit ty školy, které jsou neopakovatelnými, tedy neimitovatelnými, korporacemi. To jsou ty, které jsou v té první 50. Že jo? A nikdo si nepoložil otázku, ale jak vypadá celý americký systém terciálního vzdělávání? Já to odpovím v jednom z předposledních slajdů. Čili my zaměňujeme, že jeden nebo dvě vlajkové lodi vlastně charakterizují ten systém. Tudíž buďme jako Harvard. Jak to, že nemá Česká republika svůj Harvard? Nebo Oxford, nebo Cambridge? Ta odpověď je jednoduchá. Pro zemi z 10 miliony obyvatel, ze zdroji, které má, je naprostý nesmysl klást otázku, proč nemáme nikoho v první stovce. To je jednoduchý. No. Proč nemáme Bolta v atletice? Proč nemáme trvalé, já nevím, jako, jo, špičky v jiných oborech. No, to je pochopitelně, samozřejmě my můžeme mít jednou za čas, něco, ale to přeci, i když budeme mít skvělého chemika, i když se nám podaří zase mít jednoho nobelistu nebo kandidáta na Nobelovu cenu v některém z oborů, charakterizuje to nějak kvalitu celého toho systému vysokoškolského a znamená to, že ta univerzita, která vychovala třeba nobelistu, tak má takovou strukturu, včetně vztahu mezi senátem a správní radou, kterou máme okopírovat do našeho zákona. Jako dává to smysl tohleto? Čili najednou se tady objevilo něco, o čem se moc nevyskuji. Mimochodem, boloňský proces je vlastně na počátku, je kopie amerického, některých nesystémových prvků amerického amerických podob univerzit. Jo? Nám tam dá znovu raději tu... Nestala se tam chyba? U nás, jak to dlouho bylo, jo. Jak to dlouho bylo neaktivní, tak no, se to nevadí, já budu pokračovat. No. Znamená to udělat dvě věci. Vytvořit nástroje na to, aby se prosadila ta nová guvernmentalita. Skoro vypadá, že nám odešla lampa v tom projektoru. Čem? V tom projektoru. No, tak to nevadí. Je to škoda, ale tam, že tam byly některý ty, ale můžeme... A za druhé, vytvoření určitého ideologického aparátu. To vyžaduje to tvarování mentality. Já teďka vezmu ty nástroje. Tak první věc, kterou je třeba samozřejmě udělat, abyste mohli vůbec nějakým způsobem ten projekt spustit, tak je první věc je masa spotřebitelů. Jinými slovy, jakýkoliv zboží, do kterého investujete a chcete z toho mít výnos, znamená, že těch kupců musí být strašně moc, protože jako nebo velké množství, jako nemá cenu dělat něco, co má, já nevím, že jo, pár spotřebitelů nebo zákazníků. Takže masifikace má dva důvody, jako má dvě stránky minimálně. Jedna z nich je samozřejmě demokratizační, to znamená ta stránka, kdy vy otevřete lidem horizonty a najednou se ukáže, že vlastně to vzdělání je něco, co otevírá možnost na meritokratickém principu, jakési sociální zdviže, tak je samozřejmě, že jaksi v těchto zemích vyspělých je stále víc a víc lidí, kteří aspirují na tu vyšší vzdělanostní úroveň a také se
také se k ní propracovávají. A na druhou stranu tomu se vůbec neodporovalo, naopak se povzbuzovalo. Ten běh k tomu jako prostě 50% populačního ročníku a 65% populačního ročníku, my máme dneska asi 65% populačního ročníku, který se zapisuje, bude to víc brzy, že jak klesá, že ten, ta kohorta příslušná, která se dožívá toho věku vstupu, prvního vstupu na vysokou školu, tak vlastně to bude ještě malinko víc. A ty vstupují do toho terciéru. Celé se to ještě zmatlo tím, že se přestalo, že někdy kolem roku 99-2000 mělo nastat jasný pojmový rozlišení mezi univerzitou a institucí terciárního vzdělávání ostatní. To se neudělalo u nás taky. Neudělalo se dokonce ani to, že zákon umožňoval rozvoj vyšších odborných škol a celého systému, který by absorboval, to má, já nevím, asi mělo být ve spolupráci s Ministerstvem z práce a sociálních věcí, tabulkově stanoveno, jaké místa vyžadují právě absolventa VOŠ. A jestliže by to tam bylo a bylo to definováno, tak by se připravovala pomaličku půda pro to, že by se absorbovala poptávka po vyšším než středoškolským vzdělání, mimochodem za 14 let Česká republika povolila dvě nové VOŠky, dvě za 14 let, ostatní přežívají, živoří a zanikají postupně a ten sektor je podle mě nenávratně mrtvý v současné chvíli. A jako celé se to hrne na univerzity, jo, protože proto je směšné, když vám někdo řekne, vy jste si chtěli kvanta, jako jo, chtěli jste masu, abyste byli jste nenasytní, tak jste přispěli k masifikaci. Univerzity se chovaly podle zákona přežití a tudíž logicky nabírali samozřejmě, protože to nikdo nestačil pobírat v pomaturitním studiu a ve voš vlastně. Takže ta masa spotřebitelů je samozřejmá, ta masifikace probíhá všude, má několik motivů a mnoho dobrých důvodů. Klasická otázka, pravá otázka dneska stojí tak, jak si tady vůbec nikdo neklade z těch politiků našich. To znamená vztah mezi masifikací a demokratizací. To znamená, kdy je to jenom pokrytecké oblbování lidí, že někam jdou a mají vzdělání, ale oni v podstatě nemají pořádné, je nekvalitní, nebo bude to vzdělání druhého, třetího řádu, jenom se to bude tvářit, jakože to je něco víc samozřejmě než maturita, to bude určitě, že klesá i vlastně jako význam maturity. A kdy je to tam samozřejmě jako demokratizační prvek, kdy ten člověk se poctivě dostává ke vzdělání, které je certifikováno průhledně, srozumitelně něčím a ví, co ano a co ne, co to znamená, co to aprobuje a co to neaprobuje, to vzdělání. Samozřejmě tato otázka, která měla být předmětem diskuze, tak nikdy předmětem diskuze nebyla od roku 2006, od přípravy Bílé knihy. Takže to byla taková odbočka masifikace. Druhá věc, jak jste slyšeli termíny, já nevím, klient, zákazník, musíte transformovat nehmotný společný statek v produkt. To znamená, vy musíte docílit toho, že to vzdělání je nějakým způsobem výrobkem, který se dá jakoby nějak snadno oddělit, zaměnit a tak dále si s něčím. A proto ona ta mánie, ta ideologie těch různých balíčků, modulů, kreditů, to vše, to má svůj jako velký význam instrumentálně. Že to je přesně, jo, ještě do toho informální a neformální, takže vzdělání, takže ono, jakoby vypadá to báječně, má to i ty motivy pozitivní, proč neumožní někomu, komu je 40, tak kdo získal skutečně objektivně nějaké dovednosti, aby byl nějakou kratší certifikací, mu to bylo uznáno. Ale zároveň se dostáváte do zvláštní logiky, kdy jako ty věci nějakým způsobem změňujete. Má to nějaký směnný hodnoty. Za jeden 26-hodinový kurz, jo, to, s tímhle typem zápočtu, to můžu směnit za. Najednou se vám začnou vlastně ty věci jako oddělovat, směňovat, rotovat a podobně i celé diplomy a stupně. To znamená, dostáváte se k tomu, že když toto spojíte, tyhle ty nástroje, spojíte s tou ideou, že vlastně je to téměř vždycky nebo většinově soukromá investice, tedy vy z toho vyjmete, převedete to celé do té logiky tržní směny, což vlastně nejde, ale je to velký průšvih a omyl, protože jakmile na tohle přistoupíte, pod ztratou, jenom tou vizí toho jednoho malinkého toho bodu té kvalifikace, případné, navíc univerzitní vzdělání a kvalifikace, to je, jak se to vezme. Prostě jsem vzdělaný a mezi tím za 8 let projdu 3 různý a skončím někde, ale to je v pořádku. Jako, jo. My už máme takovou tu dikci zase, paralela s 50. lety, no tak přeci na sváře se učí,
je nějaký počet tabulkových míst pro něj, a když ne, no tak jako co jsme to tady vyházeli za peníze do vzduchu, že jo? Ta logika toho, samozřejmě ono to je vážný problém, já rozumím otázkám, když někdo řekne, no ale máme tak asi 17x víc politologů, než je třeba, jako rozumím, ale jako jak to teda uděláme? Necháme jenom těch 30 míst jako na 3 ročníky a kdo to rozhodne? A jako a co takhle politolog, který nedělá politologa, ale který nějakou osobní peripetí, poté se vrátil po 5 letech z ciziny, něco může, nebo jede do Podhůří a tam dělá starostu a místního kronikáře, nebo já nevím, prostě, jako to jsou takové složité otázky a všimněte si jako toho tlaku, aby jsme dávali ty inženýrské odpovědi, takové ty inženýrské, omlouvám se všem inženýrům, takové ty jako jo, zjednodušeně, přesné a tak. Jako. Samozřejmě, že to není soukromá investice a jenom velmi malé části, se dá lehce doložit. Když se podíváte na prostě jaksi výnosy v uvozovkách chování člověka, který má vysokou školu nebo čím vyšší vzdělání, tak zase statisticky v drtivé většině má jiné podoby, jiné formy zdravotního chování, občanského chování, bezpečnostního chování, abych tak řekl. Všechny tyhle věci, to jsou obrovské úspory třeba. Ale přesně jsme u toho, že najednou zjišťujeme, že chceme vyjádřit věci v hodnotách ekonomických, které prostě takto vyjádřit nejdou. Celé je to nesmysl. Asi tak, jako říká Stephen Schwartz, když bychom chtěli měřit jaksi výnosnost a efektivnost toho, že máme symfonický orchestr. Nebo něco takové. To prostě nejde. Jako říct počet vstupenek, jako vždycky v té Praze, že jo, když už potom dělali že ty známý skandály, jako tak, kolik máte diváků a pak se bavili, jestli chtějí být lidoví, anebo pro úzkou elitu a úzká elita, ať si to platí sama, tak to prostě, tohle celý jakoby znamená, že ten stát nastoupil cestu, kdy odmítá vlastně tu ideu, že tady existuje něco víc, než jenom součet individuálních egoistických zájmů. A tady zrovna u vzdělání je tohleto velmi a velmi komplikované, že vzdělání je z větší části dar. Vzdělání je dar, který, protože samozřejmě jsou tam zápočty, něco, ale to je něco, co já přeci nevím, co ten můj student bude dávat další generaci. Asi zas tím, že to bude vykládat a bude v rodině třeba vychovávat svoje děti. To budeme přepočítávat i to, co ten vzdělaný vysokoškolský pak bude doma říkat svým dětem. A že jeho děti budou menší hajzlíci a udělají méně třeba škod a budou sami se orientovat nějak. To budeme taky přepočítat. Měli bychom, že jo? Je-li to čistě osobní tržní směna a osobní investice, tak bychom měli dokázat i tohle přepočítat. Teda. Když už, tak buďme důslední. Samozřejmě, že to je doprovázeno redukcí veřejných zdrojů, že to je ten konečný cíl. Jako ten konečný cíl toho manévru je ten, že všechny státy, kromě výjimek, těch je v Evropě, vidíte, že jich asi 7-8, samozřejmě severské, že jo. Se vždycky líbí, jak se opatrně řekne, že v skandinávských zemích je něco, že mají nejlepší výsledky v tomhle, ale tam v tom, že ono by se tak muselo říct B a C, a to už se nechce moc, jako. Finsko, jednotná škola, že jo. Já nevím, i jiné další země, které se snaží spíš ten rozptyl snižovat a spíš dávat do 16 let třeba, aby děti, nebo zákonně Finové mají, že uzákoněno, že školné nesmí být. To je protizákonní. Uvažovat o zápisním a školním. Nebo že je tam v zákoně to, že kdo studuje a stal se studentem, má nárok na stipendium. Ne sociální, každý. Ne za výsledky. Každý student má nárok na... No samozřejmě, že jako, když probíráme ty země jednotlivé, no tak ono se to hodí a tak se říká jenom A, neříká se B a C a tak jako oni vůbec, ten severský model se pak řekne, to není pro nás. To není pro nás, protože víte, tam ty lidi normálně, oni chtějí platit ty daně a i vyšší. Oni některý z nich, představte si, tleskají, když je později den daňové svobody. Jo, oni jsou rádi. Jo, a když se jich ptají, tak oni odpovídají divně, že jo, z hlediska těch našich ševčíků a těch neoliberálů. Říkají třeba, že jsou rádi, protože zase jejich kraji něco bylo postaveno za společní peníze nebo nějaký novou věc, jako, která slouží všem a tak. No, tak samozřejmě, jakoby ty redukce veřejných zdrojů, to je to, co nazývám neoliberální klistýr, teda jako vyprázdnění, protože ono potom znamená, že když už nemůžete, a jste, to poznáte teď, letos, příští rok a tak, že ty plány jsou ohromné naší vlády, to, myslím to, ten klistýr, a vlastně tam potom jako je jasné, že když vám řeknu, my máme 3 rady, nemají jiné rady, všichni mají jenom 3 rady. Školní, soukromí kontrakty, PPP, tedy ten kontraktové financování s privátníma podnikama, no a knowledge and technology transfer, čili ten inovační transfer. Prodávejte se a prodávejte to. To je jednoduché, to je úplně všude.
Jako nebudu diskutovat o školním tady, to je moc, a jenom řeknu toho kontraktového, no tak to je samozřejmě riziko jak hrom. Jo, protože za prvé v České republice mezi náma, jako zkoušeli jsme, Univerzita Karlova, máme 5 lékařských, fakt máme farmačku, máme matfis, máme přírodu, tak jako, no tak měli jsme 10 firem, ale takových těch typů, jako pro UK, že, jako Siemens a ty Japonci, jak se mnou teď jako málem zavřeli, šeklíka, že jsme to nepodepsali, my jsme nějak taky takový ty podvodníci, no jak se jmenou ty, Olympus, okay. Pak tam byl, no prostě firmy tohohle druhu, T-Mobile, nebo nějaká ta telefonika, nebo co. A tak jsme to obcházeli, a oni nám prostě řekli, počkejte, jako jak, co jste se zbláznili? Jako my jsme na národka, my jako máme výzkum, my si ho můžeme nechat udělat v Koreji, v Kanadě a tak dál. Jako a Češi, jako to proč, jako to, když jdete do Malajzie, tak za polovinu ceny to udělají ty jejich matici. A, tak, no a to je to, co jsem říkal na začátku tady regulace. Tady se vedou ideologické keci s odpuštěním. A říkají, buďte, ale dobře, já si můžu tak na nejvíc napojit na nějakou solidní českou firmu. No ale on už i ta ČES nebo tyhle jako koukají jinam. A ne proto, že tam jsou lepší, dynamičtější. Protože prostě najdou jako ještě levnější, já si myslím, na docela dobrý úrovni. Proč? No protože zase, jako by, že ty země jsou anglo, třeba často anglofonní, a existuje tam to, co se nazývá ve světě English Language Bias. To znamená, jako, že když máte prvních 300 těch univerzit, jak to hodnotěj, tak jako jedna z otázek, jeden Holanďan na to upozorní, nějaký Chris Lorenz, který říká, to nikoho neudivuje, že z prvních 200, jich je asi 180, kde je angličtina jako normož, nebo jako hlavní vyučovací jazyk, nebo a tak dále. Jako to jsou fakt, jako kdo mluví anglicky, tak je jako chytřejší a výkonnější než ten zbytek. Není někde problém v něčem jiným. Tak jo. A najednou tady prostě se otevírá řada otázek, které nejsou jaksi otevřeně a veřejně diskutovány. A zavedení new public managementu je tím ideologickým fenoménem. To znamená, je to tak, že ten new public management, ten nový management řízení z toho sektoru veřejného, vlastně vychází z několika základních pojmů, které fungují jako novořeč. To znamená, to je takový to, jak vždycky psal Bradbury a ten Orwell, že jo, o té novořeči, jak je důležitá, protože ona tvaruje vaše myšlení. První věc už jsem třeba říkal, modernizace. Jako teď poslední z roku, teď manželka byla v Bruselu, tak mi ukazovala, tak schvalovali poslední verzi. Říkám, že to je stejný jak v roce 99. Proč se to zase jmenuje za vyšší, ještě vyšší růst a modernizaci evropských univerzit? Jako no to tak, no prostě už to dlouho nebylo, 5 let, no tak udělali novej text, ve kterým se říká jako ještě víc modernizovat. A teď to člověk čte a čte, že? Protože to i to enervuje. Jako, a teďka si, co tam je za tu modernizaci? Furt to samý. Jako víc podniků a proč nejsou lidé s firem, jakoby, tak já říkám, dobře, tak já nemám nic proti lidem s firem, kteří budou v sektoru odborného profesního vzdělávání nebo někdy i na technických školách, fakultách, ani tam se nejsem jistý, že jako přeci jenom to není univerzita do té míry, že to nemůže dělat kdokoliv, být dobrý podnikatel, to myslím, že není tak jednoduchý, ale dobře. A proč tam vedle toho není napsáno jako klasická univerzita, té se to netýká, nebo týká se to v jiné míře. Nebo prostě tím podnikatelem pro tu klasickou univerzitu je třeba někdo z oblasti kultury, nebo státní správy, nebo já nevím. To přeci nemůže být to tež. To se nerozlišuje. Prostě opět modernizace. Logicky z toho plyne, jsme nemoderní. To je jasný. Efektivnost. No, klasická věc, jako jste neefektivní. Jak teda jsme? Proč jsme neefektivní? No, oni furt říkají, že to není jasný, že by pořád jsme natáhovali ruce a zvyšují se ty výdaje, se nezvyšují. Oni se snižují výrazně jaksi náklady na jednoho studenta. Já myslím, že tam zatím je skryt ještě jeden háček. Ta efektivnost má totiž několik různých variant. A jedna z nich je teda efficiency. Efficiency je jasná, to je, má dát je dál. To je, kolik vynesl $1, který jsem do toho investoval. To je účetnická účinnost. Ekonomická akce tady. No ale pak existuje taky pod effectiveness, existuje pojem efficacy. A efficacy je něco jiného. To není jako, kolik jsem dal a kolik to vynese. Efficacy je, do jaké míry jsem dosáhl účelu, pro který jsem byl založen nebo stvořen. To znamená, do jaké míry jsem to naplnil, ten účel. To znamená, jako když budete mít akádu, teda Akademii muzických umění,
malíře, filmaře, hudebníky a tak dále. Tak jako jaký jiný kritérium než efficacy? To jako prostě máte jich 5 ročníků, kolik jich je na violončelo, kolik jich je na nevím, zpěv nějaký, že, nebo na harfu, nebo jako tam chcete vnášet ta kritéria efficiency, jako, to je přeci nonsense. Ale prostě jdu do toho u nás, na filozofické fakultě, egyptologie, indonézistika, no jednou za 3 roky, 3 lidi, 5 lidí, no a jako ani to nedává smysl. Protože když se zeptal otázku, kolik je míst na ambasádě v Egyptě a kolik potřebujeme těch, co tam budou oprašovat, že ty v těch pyramidách, jako tu každý rok, já nevím, ani těch 3 absolventy možná jich je moc, to je u kognitivního pracovníka typické, že on strašně moc dlouho je nevystřídatelný. V tom děláme hrozný problém tomu rychlostnímu kapitalismu globálnímu, protože jako když někoho máte na manuální práci nebo nějakou práci, takový brzy, on se brzy potřebuje. 10 let, 15, ale my vydržíme třeba 35 let. To je hrůza, rozumíte? A teď blokujete ty místa. A teď kdo tam půjde, jako z tý, tak znamená to, že si řekneme, podívejte, my máme Wernera, Bartu na ty pyramidy. Že? Ještě tady máme 2 holky, kterým už je taky, já nevím, teprve 35, to stačí. No a to může, tak zavřeme to teda na kolik, na 20, 25, to by stačilo. Víte, kolik jich je? Egyptologové z Anglie, tak přijedou, mají tam jednu pyramidu a zakopávají o sebe. No ale my přeci neděláme egyptologii proto, nebo děláme. A teda můžeme ji zrušit a zrušíme všechny tyhle ty věci teda, ty zemi. No ne, ta otázka může tak stát, kam je budeme posílat? Tak se dohodneme s Krakovem a s někým jiným, že a rozdělíme si to. Jako, ale taky pak je třeba dávat na stůl ty otázky. A říká, víte co, tady musí být nějaká koncepce. A my prostě jsme se domluvili, a Poláci a nevím kdo, s těma Maďarama to souhlasej, že prostě tenhle exotický obor bude u nás. A prostě synologie špičková prostě bude v Budapešti. A ty naši tam budou jezdit prostě anglicky, nebo, ale rozhodli jsme se, prostě celý to neutáhneme, nebo nejde. Ale jako já neříkám, že bych s tím souhlasil, já jenom říkám, že jako otázky, na které člověka napadají, vůbec nejsou v těch debatách o těch reformách kladený. Tady nám furt říkají nějaký takový, dejte si jinou radu a mějte méně studentů v Senátu, to, jako kdyby to byl ten hlavní problém. Jako ten hlavní problém je v tom, že příští rok dostanou zase 30% méně na studenta, že jo, na hlavu a že prostě pak už to, se to týká nejenom jako nějakých luxusních egyptologů, ale tak se to týká všech, jako který nastupují. Takže to je ono, ta efektivnost. Podnikatelský duch taky, to je další taková věc, jako, která souvisí s tou modernizací a s tou nemoderností. Podnikatelský duch je strašně zajímavá věc. Jo. Já to fakt studoval asi 8 let jako z těch dokumentů, co mi manželka vozila z toho Bruselu, protože ona tam dělá jako za odbory takový v tom jejich, v tom ECOSOCu evropském, to znamená výbor sociální dohody, kde teda musí dostat všechny tyhle dokumenty, i ty, co neprojdou pak nakonec. Takže člověk si to jako sleduje, zjišťuje u podnikatelského duchu, je neuvěřitelná zkratka, byste vyhodili studenta od zkoušky za to. Jo. To je jako, co vlastně charakterizuje dynamické ekonomiky? Jo? Že mají velké množství nových podniků, které se zakládají ročně. Lidi jsou podnikatelé, podnikatelský se k tomu, tak já jsem říkal, tak to u nás máme vyřešeno. Že jo? Největší počet podnikatelů máme metr čtvereční. Že? No, že oni jsou zatím skryty ty švart systém, že jo? Tyhle ty věci. Ale dobře, tak jako, no a co potřebujeme? Aby se lidi nebyli zaměstnanci, nechtěli po státu a podnikat. Jo? Pak si řekneme, aha, ale jak se to tak stane? No asi v nich něco je v osobnosti. Že si tak troufnou. No tak co by to znamenalo? No, tak my jim to musíme učit od školy, jim říkat, no už na střední škole, hele, buď podnikatel. Jo, nebuď na bedrech státu. No tak to by chtělo, ale samozřejmě se napadne logicky tušit. Předmět, výchova podnikání. No tak se řeknu, tak jasně tam napíšem, že jo, směrnice evropská, jako zavádějte víc výchovu podnikání. Už jí mají v Litvě, v Polsku a to, ale ostatní zaostávají. No a končí to tím, čím v roce 2008. Už mi to kluci slovenský vzali, už to napsali v nějaké knížce, která teď vyjde ve Slonu, tak jsem jim to našel a oni to briljantně zpracovali okamžitě. Ve Švédsku je program Výchova k podnikání pro mateřské školy. A ten, jako to je úžasný, že? To jsem si nechal fakt celý vyložit. I jsem našel ten jako z YouTube, teda jako kus nahrání. No a tam těm dětem říká, jako 5letá holčička přijde a říká to, a ten chlapeček říká, kde to jsme? A on říká, ten holčička říká, to je banka.
A on říká, co to je, že jo? Ta holčička pětiletá mu říká, no to je hrozně důležitá, to je jedna z nejdůležitějších jako věcí v našem životě, že jo? A ten chlapeček zase říká, a co to dělá, že jo? A ona mu říká, no sem přineseš takhle jako tu švédskou korunu a vlastně ji tady necháš a když ji tady necháš, tak jako on ti dá za rok dvě. A on říká, to je výborný, tak to jako udělá. A ona říká, ale pozor, jo, teď tě uče, jo, ne vždycky z toho budeš mít ty koruny dvě. Jo. A teď tě učí prostě jako, a teď říkají hodnota peněz, investice a tak. Tím dětem je 5-6 let. No a do toho se dočtete, že v tom dokumentu, že vlastně je pravdou, že je třeba velmi zvážit. Jako skutečně v kterým věku, ale zdá se, že ten předškolní věk je ideální pro start, pro výchovu, podnikání, protože totiž, kdo jiný může mít to, co chceme, změnu osobnosti, tedy podnikatelský duch. Tam se totiž zaměňuje entrepreneurial education, to enterprise, a entrepreneurship, francouzský esprit d'entreprise, to znamená, že jo, ten esprit d'entreprise je přesnější, hezký vyjádřit, ten duch, esprit, že jo, čili to je podnikatelský duch. A teďka oni to zaměňují a říkají, kdo nejvíc neotravuje stát a poradí si sám? Podnikatel. Co je podnikatel, musí mít za rozhodující vlastnost? Podnikavost. Co to znamená mít podnikavost? No od malička vědět, že podnikavost je nejvyšší lidská ctnost. Co tedy znamená, že budeme dělat? To tam úplně čtete. Jako. No, na střední škole dáme povinně předmět. No pak na základní škole to přibylo a teďka je to teda ta mateřská školka, že jo, v tom roce 2008 jako vzor. Jako samozřejmě, že to každý jako nikdo nebral nebo nesežral. Jako tak. A najednou vidíte, že podnikatelský duch je něco, co se skutečně dostává až do jakýsi úrovně magického myšlení. Nechám stranou akontabilitu, jenom zase upozorním, že kromě toho, že akontabilita je taky jako skládání účtů, tak je to taky v jiných jazycích nová odpovědnost. Takže mě nejvíc rozčiluje, Francouzi přeložili akontabilitu jako odpovědnost univerzit, jo? Což je strašně urážlivý. Říkal mi, když oni stávkovali, tam stávkovalo skutečně 90%, jako univerzit asi 3 měsíce nebo 4 v tom roce 2009 a v podstatě, když jsem se s ním bavil, tak říkal snad ani ne tolik ta opatření. Jo. Ta opatření byla hrozná a různě to, ale nás strašně naštvalo, že ten zákon, který nás dostal do kurately toho privátního vlivu, se jmenoval zákon o nové odpovědnosti a svobodě univerzit. Jo. Čili jako tam se tlačí na pilu ještě v těch názvech. Jo. Takže to je nejvíc vytočilo, se dá říct, protože jako ty názvy, ten název není nevinnej, to symbolicky strašně ovlivně. Tak, pochopitelně s tím souvisí ještě poslední věci, měření a kontrola všeho. To znamená, to, co nás teď čeká, to znamená, teď končí individuální projekty národní a brzy to k vám dojde na univerzitu. Že se bude měřit pořád. Tam je problém, že počítám, že budete muset vyčlenit tak vždycky ještě 2 týdny v semestru na sebeměření. To znamená, bude se neustále, že protože akademikovi nelze moc věřit. Bůh ví, co tam s nima dělá a tak. A jak to všecko, že jo, neumí to doložit. Vykládal tam 2 hodiny, 4 hodiny, 6 hodin o psychologii a kritické myšlení a teď jako dolož to, že jo, kde se to... No tak jsou různý finty, že jo, poslední finta, jenom bych vás teda potěšil na OECD, ale je to zatím pilot a trošku, jsme aspoň 3, který to rozporujem s jedním Irem ještě a to, tak prostě vymysleli nový nástroj, který se jmenuje Assessment of Higher Education Learning Outcomes, čili měření výsledků učení studentů vysokých škol. No a to spočívá, takhle normálně bych vám to říkal, takže říkal si vymýšlí, to jako, ale jako zcela seriózně. Jo. Tak v první prváku se, teď se testují položky, testy, jednak oborový, teda v inženýrském studiu, v ekonomii, ještě někde, a v takové to SAT, že jo, ty dispozice ke studiu. Testy inteligence v podstatě, špatný teda. Jo. Testy inteligence jsou dobrý, tohle je taková jako horší verze. A tak vlastně se to testuje, udělá se tak, že se ta baterie dá prváku po vstupu. Jo? Pak se něco učí a pak zhruba po 2 letech počítá se s třeťákem, se zase všichni sejmou, ty studenti. Jo, pak se počítá s tím, že bude čtvrták nebo páťák podle délky studia. No a výsledek je jednoduchý, že prostě jak ty výsledky budete mít, tak to budete odčítat a dělat rozdíl a uvidíte, co přibylo. Takže jako když má lepší schopnost řešit nějaký problém po těch 3 letech, tak, to, tak řeknete, je to dobrý a je tam nějaká přidaná hodnota, protože ta value added, to je prostě to je jejich jako modla. Takže prostě hlavně zjistit value added. Že? Takže například na můj argument toho typu, když jsem říkal, hele, on je výborný, nastoupí do inženýrského studia. Teď se mu stane, že v druháku poprvé prostě zbalí krásnou kočku.
jako zamiluje se, prostě konec, jako 3 měsíce, než chodí, jo. Přijde testování, že? Tak jak value edit, tak jako to dáte mínus tý holce, ale to ani nebudete vědět, jo, že to nebo to bude anonymní, masový. No a tak prostě, no to nevadí, to stejně, to ty, oni už mě znají, říkají, vždycky jen vymýšlí, vždycky jen překážky, jak mi něco nešlo a tak, jakože. Ale prostě ta idea, pojďme zatím, nechme to být, jako do jaký míry já jsem zlej a vymýšlím a do jaký míry je to užitečný nebo potřebný. Ale prostě ta idea, která zatím je důležitá, že můžeme všechno změřit, že to měření má sloužit tomu, abychom poměřili jako jakousi kvalitu koho? Fakulty, katedry, učitele, jeho asistenta, který mu nedokázal pořádně připravit laboratoř, nebo kdo to pak bude rozsuzovat, jako? Tak to je jenom jeden příklad, jinak samozřejmě bude měřit spousta jiných věcí, už to teď znáte, že ty ryvy a kafemlinky už nám zavařily, takže už víte, jak to vždycky je, že jo, že na podzim a pak v lednu a v únoru a prostě teď se všecko, že jo, teď se masově zakládají třeba časopisy v našich oborech, že jo, hromadně, dokonce některý jsou super tak mezinárodní, že člověk jenom mrká na drát, kolik se všude vzal, kolik se domluví, já nevím, že jo, s nějakým Finem, Polákem, Maďarem a tom, tak máme mezinárodní časopis a to může být jakýkoliv obor podpsa, ale je mezinárodní takový, že to má lepší potom parametry než, jo, když jsou to ty, všechno jsou to proxies. A víte, co je proxy? Když máte indikátor něčeho, tak je vždycky přibližný, že zřejmě kvalita, ale ono je to proxy. Ani ten jejich podělaný impact faktor, myslím těch přírodovědců všech a tak dále, víte, to je charakteristika časopisu. Víte dokonce, co existuje, že když ten časopis se napíšete o osobě XY ve své studii, jaký to je magor, trouba, růzák, tak já jsem trval, když jsem mluvil s Minichem pro tu metodiku hodnocení, že přeci tohle není možné, že dokud tohle nerozumí. Já jsem třeba jednou kolegovi, že jo, Mertinovi, zvýšil zřejmě index, jak neuvěřitelně, v jednom článku jsem 15krát napsal, že je hroznej, že je magor, že to je špatně, že a tak dále. No a teď se na to koukal kolega Gáš a říkal, no ty vole, to jsi mu teda zvýšil solidně. 3 jeho články. A jsem říkal, já tady píšu, že je neschopnej, že to je špatně. A říkal, to je jedno, to je citováno v recenzovaném časopise jako a tak dále. 3 jeho studie vlastně budou zaznamenány, jakože má citaci svý děl. Že to je všechno o tom, že je třeba odborně nezdatný. Tak to je jedno, to už je jedno. No tak jenom si říct, že všecko je to proxy, je to přibližně, a když tomu vkládeme velkou důvěru a velkou váhu, tak si myslím, že to není jako dobře. Tohle všecko se děje v situaci, kdy teda samozřejmě já jsem tady měl spoustu podrobností, ale přeskočím k té Americe, co jsem dělal o víkendu. Tak já nevím, ta masifikace, třeba jenom vám řeknu, já jsem když si prezentoval, co si pro Senát parlamentu, prostě jaký je český student, jo, to je 2 roky, no. Tam prostě je třeba si hlavně uvědomit 3 věci. První je, že vlastně formálně jsme, díky tomu, že bereme skoro každýho, kdo chodí a prostě umí psát a tak, tak vlastně, a to bude ještě horší. V okamžiku, kdy oni nás tlačejí k vyhladovění, tak nám samozřejmě jednu variantu, co nám dají, je školní, ale to školní, když by teda bych čekal, že by, když by teď bylo třeba 10 tisíc příští rok, kdyby bylo, jo, měsíc nebo za semestr, tak je jasný, že do 2-3 let musí být prostě dvojnásobný. Jako to není možný, to jako u ty školy zavřete. Takže půjdete na zvyšování školního, ocitnete se někde prostě a ten problém, co bude druhá věc je, že vlastně budete hledat programy nějaký, nějak se domluvit s někým, kdo půjčí, kdo tak dále, abyste vzali v podstatě každýho. Jo, a ty, co budou chtít přežít i s menším školným, tak budou sázet na kvantitu. Čili my nejsme jako na UK nebo já nevím, nějaká špičková fakulta ZČU, my nechcem po tobě 40 tisíc ročně. No ale podívej, jako, ale jak to vykompenzujeme? No vzít každý nábor dělat, protože víš, my chceme jenom 8, víš. Ale to my těch 8 potřebujeme na pokrytí, víš, aby nám tady paní na studijním, víš, už jsme vyhodili 4, zbyla 1, tak jako někdo to musí zapisovat. Že? A, jako, a tím to skončí vlastně tím, že jako, na jedné straně to bude teda tak, že to bude selektivní, sociálně jinak, to nenapraví nikdo, jako na medicíně, jako na lékařské fakultě, no, tak kdyby to takhle bylo, tak to jako, musí jít minimálně na 100 000 ročně. To není možný. Jo? A vedle toho budou fakulty, jak už říkám, jiném jen 8. No ale zase ty budou jako jezdit a bude funkce zástupce toho tajemníka fakulty, který bude objíždět vesnice a města a bude říkat, nechcete někdo k nám na fakultu, že jo? My bychom vám třeba ještě, že máme bazén třeba výborný a tak a zadarmo plavání večer. A no to je takhle, já si to nevymýšlím, to existuje v Americe. A teď vlastně my jsme v situaci, kdy ten problém nerovností, který jsme my masifikací trošku vyřešili. Jako ten problém už je dneska jenom v tom, že ty nerovnosti jsou sociokognitivní. To znamená, ne lidi, kteří na to nemají se dosud,
nedostali na některou z institucí terciéru. Nedostávali se většinou lidi, kteří prostě nebyli schopni vyplnit přihlášku, nebo když to řeknu ošklivě. Jo, nebo něco, dneska, teď nemyslím k nám na fakulty naše, vaše, nebo to, ale myslím tím do terciéru. Jo? Vždycky se všichni se dostali skoro. A teď ale ten problém se posunul dovnitř. To je klasická problém Francie, to řešila před 20 lety. Problém takzvaných vnitřních skrytých nerovností a problém takzvané imploze. Zevnitř se rozloží. Ten systém je vnitřně tajně stratifikován, což už bude, je a bude. Jo, bude nějaká horní liga 5, 6 nebo něco, nebo jak to, pak bude střed nějaký, něco, no a pak budou ty školy, které ani nebudou pořádně vysoké školy a přesto se tak budou tvářit, a ten systém se vlastně vybuchne jaksi jako zevnitř. Jo. Ten problém nerovností bude vevnitř. Jo, máš vysokou školu, ale jednou se zjistí, já ji mám a studuju díl a investuje moje rodina díl, ale nemám ani to, co před 30 lety byla maturita. To hodnotou. Navíc, ze stavu k demografickému vývoji, to bude tak, že mi to je k ničemu, protože to ty místa budou obsazený, jak jsme společnost vzdělání všichni, znalostí, ale ty místa jsou obsazený. Jako, jasně, že řezník končil 55 a šel dělat nějaký práce okolo, že už to neutáhl z páteře. Jasně, že ten horník, nebo ten šel, a já to neříkám, jako, že to jsme měli nechat, jenom říkám, že ta společenská situace, ten úkol je úplně jiný, jako, než jako se běžně tady vykládá. Jako budeš dělej do 70. Kdo? Pro boha. No, ty kognitivní stejně dělaj, jako když to do 65 a 60, 70 a ten problém není a spíš překážej těm mladým, že jo, tak dále. A ti, kteří jako to tak ty stejně nemůžou, protože jsou vyřízený v 55, tak jako o čem to mluvíme, dělej do 70. Co? Všichni nemůžou hlídat, že jo, tamhle na bráně někde. Skončili připravení studenti, protože se, já vždycky říkám, je konec připravených a je konec tradičních studentů. Jo? To znamená, že ty připravení ze středních škol, ty prostě to skončilo, to víme, že to má jiný charakter, oni jsou chytří, bystří, to já neříkám, ale prostě je to trošku jinak a jejich vztah taky k poznávání a vědění je jiný, než byl dřív, takže leckdy my máme první ročník spíš jako takovou jako přípravku na novou kulturu. Vstoupil jsem do nového kulturního světa, že jo? Jsem poprvé na baletu v Národním divadle, jakže se to vlastně mám chovat. Jo? Tak jako přijdu na univerzitu a ne, že by byli hloupí, prostě tam došlo k většímu hiátu mezi tím, co byl dřív, elitní gymnázium, kam chodilo 14, 16, možná nějakých procent po roce, 18% v roce 89 na Gimply. No a najednou vlastně vidíte, že když, jako, tak tam samozřejmě bylo blíž k té kultuře vysokoškolské, byla jim blížší. Tak, pár posledních zkušeností z USA. To, co se teda teďka nejvíc jakoby skloňuje, je pojem kognitariát. Kognitariát je složenina z kognitivní proletariát. Jenom kognitariát, tak jako, já nevím, krásná knížka, která vyšla v roce 2008 v USA, která se jmenuje... autorka je Mary Nolan a Monika Krause a další. A ta knížka, teď mi to vypadlo, ale je to o bezprecedentní velké, největší stávce na New York City University, která proběhla v roce 2007-2008, která trvala asi 4 měsíce a která měla obrovský jako ohlas v amerických akademických kruzích, ale která se nedostala ani zmínkou, jako třeba do Česka vůbec. Že? Tam došlo totiž zajímavým věcem, ono to spustilo jako vždycky na symbolických věcech, jako. Jakéž taky řekl Černý Horátku, že o brojlerech a jelo to a přitom jako to že samo o sobě bylo nevinný, vlastně oproti tomu, co se dělo třeba. Ale tady to skončilo tím, že prostě jak byl v roce 2002 nasazen nový public management, byl jmenovaný rektor mimo všechny struktury senátu a tak dál, nějaký bývalý manažer, jakýsi elektronické firmy na elektronické výrobky, tak se vlastně zjistilo kolem toho roku 2007, že začaly docházet peníze, tak se začaly propouštět se lidi, nejprve se začaly propouštět lidi že z těch přídatných věcí, rušit ty okolo, jak jsem říkal, z periferie, a potom se začaly zavírat obory, jako je sociologie, antropologie, filozofie a tak dále. No ale hlavně se zjistilo, že teda ten člověk měl, všechny mzdy byly zmraženy a klesaly i těch lidí na plný úvazek, a jediný, komu stoupila mzda 6x, byl ten manažer.
na 600%. A to jenom říkám jako spouštěč. To spustilo samozřejmě jako obrovskou vlnu stávek. Ale zatím se ukázaly docela zajímavé věci. Tady nechci dělat jako, jako jednoduchou, že jo, zlý kapitalista tlustý s doutníkem v ústech, ale chci tím říct, že se tam objevily zajímavé věci, které si začaly počítat a psát. Tak například 70% akademických pracovníků v roce 2008 mělo na New York City University smlouvu na dobu určitou. Z těch 70% 20% na jeden semestr. Zbytek na rok, dva, tři, jo, tak dále. Nejdelší byla na 5 let. Ale hlavně, od roku 1977, za 30 let, došlo k přesnému převrácení poměru pracovníků na dobu určitou a na dobu neurčitou. Jestliže v roce 77, akademičtí, a bez ohledu na to, jestli docent, profesor, těch bylo 70% a 30% bylo na dobu určitou, tak v roce 2007 to bylo přesně opačně. 30% na dobu určitou, 70% teda na dobu neurčitou, 70% na dobu určitou, na ty krátké úvazky. A ten Christopher Newfield, který to komentoval, to takový sociolog, analytik, tak ten říká, ono je to tak, jakože je to analogie s podnikovou sférou, totiž. Ten člověk taky asi byl z Microsoftu, protože vidím, že tady Newfield píše, že to je spojeno se skandálem Microsoftu. Ten týž rok byl odhalen uvnitř Microsoftu velký skandál, který se dostal až před federální soud, protože Microsoft, to je možná málo známo, je firma, která téměř jako nejvíc jako dusí lidi, a protože tam jsou zakázané odbory, tak jako se to samozřejmě tolik neví. A ta finta je v tom, že oni mají to, co oni mají 80% lidí, kteří jsou takzvaný permatemporaries. Permatemporary je člověk, který je permanentně na dočasný pracovní poměr. Permanentně znamená, že ho má třeba po pátý za sebou. A tomu člověku je 45 a 40, ale pořád má jako smlouvu třeba jen na rok nebo na dva. Jo. A vlastně ten skandál byl v tom, že Microsoft se rozhodl, že je potřeba jaksi odlišit, že se šetří, je problém a praskla bublina, hypoteční a ještě jiné problémy, tak začali ty lidi odlišovat barvama a barevnýma těma, který museli nosit na rameni. Čili ty permatemporaries byly, jako měli takovou hodně myší šeť a vlastně tím se poznávali v té firmě, protože když se někam šlo do jídelny nebo i do nějakých těch oddechových místností, tak hned věděli ty lidi, co tam pracovali, s kým mají tu čest, že to je permanent. Cože? Takže diskriminace. Takže diskriminace samozřejmě, no. Ale z diskriminace na principu, který se dlouho myslelo, že je vyřešený, že nic takového, jako, to znamená na, jakoby, podle délky pracovní smlouvy, to tady jako nebylo, jsou diskriminace různý, že jo? Ale tohle je docela neznámý. Jako. No a je to souvisí to s tím přelomem právě těch 70. a 80. let, jak jsem říkal, že vlastně jakoby najednou se začaly ty firmy měnit z těch stabilních podniků s tou strukturou, začaly se vytvářet sítě. Sítě nezavazují, to je důležitý. Nezavazují ani řídící manažery, ani majitele vůči těm lidem. Jo, je to jejich problém, jak si ty věci vyřeší, ten život a tak dále. Jsou rádi, že mají teď půl roku. Proč to podepisujou? No, protože jsou rádi, že mají aspoň na 6 měsíců třeba něco. Že? A když budou hodní, dostanou to znovu na 6 nebo na rok dokonce. Že? A tak. Takže vlastně to, co říká Newfield, je, když to analyzuje, tak říká, to je důsledek masy absolventů. Je jich prostě hrozně moc. Že ta masifikace se strašně vyplatí. Dvojmo. Nejen, že jich platí hrozně moc, když mají poplatky školní a tak dále. Ale když vyjdou na trh práce, Keller to má hezky teď i v té poslední knížce Nová sociální rizika, nebo i ty tři sociální světy, tam to je taky, tak vlastně ukazuje, že potom těch absolventů je tolik, že ten konkurenční boj o místo vytváří podmínky, kdy ten člověk, který zaměstnává, může říct, dobře, na 6 měsíců nedávám ti to, to a to. Jo? A ten člověk je rád, že vyhrál souboj s dalšíma 30 a říká, ježiš, tak mám aspoň na 6 měsíců, že? Čili zajímavá věc, jo? Další třeba údaj. Špičkový sektor, říká se, je to společnost vědění. Tak dobře, tak jsem nechal ostatní věci a díval jsem se na kapitolu špičkový knowledge management a tyhle. Takže je sektor, který se nazývá STEM. Není to náš STEM, co zkoumá ty, ale je to Science, Technology, Engineering, Mathematics. To je špičkový sektor. Tam je prostě, platy jsou trojnásobný a jako koncentrace mozku velká, tak jo. To neříkám negativně, jako ani platy, ani to zaslouží se. A teď vlastně v tom, ta zajímavost je taková, že od roku 2000 do toho roku 2008, to bylo, se počet pracovníků ve STEM, ve Spojených státech, ze všech zaměstnanců stabilizoval a dělali se projekce vývojové.
A těch 5%, a STEM, prosím vás, je, vyrábí z národního, teda z hrubého národního produktu, vyrábí prostě drtivou, jako drtivý podíl, ne, většinou to ne, ale drtivý podíl. Jinými slovy, to je něco, co, tak ty všichni čekali, společnost vidění, znamená, co bude narůstat za kategorie zaměstnání. Vůbec nenarůstají kognitivní, ani ty, který produkují vidění. Totiž on se najednou zjistilo, že se začalo nový termín nad kognitariátem. Se činí to, co se nazývá knowledge stars, hvězdy vědění. Těch je ale hrozně málo, 5% v USA. A v podstatě se stagnuje ten počet. Není třeba Silicon Valley, velký, pro mě velké překvapení. Mezi roky 2000 a 2008 počet lidí pracujících v Silicon Valley poklesl o třetinu. Jinými slovy, jako to není tak, jako že jsme si řekli, že bude společnost vědění. A že teďka jako všechno. Ono se to ukazuje, že to je daleko složitější. A že vlastně v té hierarchii, která existuje, v té společnosti, je kognitariát, knowledge stars a manažeři. A vůbec nejvíc peněz mají manažeři. Ty mají násobky vlastně těch peněz, co má i ten knowledge stars. A pokud je o univerzity, tak se ukazuje, že i v těch sektoru STEM, na těch top univerzitách 20, jak si počet lidí, kteří mají smlouvu na dobu neurčitou, klesl. Zatímco v roce 77 bylo 87%, tak v roce 2003, už tady mám číslo, nevím, asi jsem nenašel novější, je to pouhý 70%. Jinými slovy, pouhý. Ne to bylo 17% méně, ale jako ani to, co tím chci říct, ani to, že jste ve špičkovém sektoru, na špičkové univerzitě, nezajišťuje, že jako si vás budou hlídat jako oko v hlavě. Prostě jako ten počet těch lidí, no třetina je jenom částečný, že? Nebo ten na dobu určitou. A teď vlastně, co říct si o těch nerovnostech v tom systému. Amerika běžně mluví o tom, že má ten systém, že je dovedl ten systém, teda toho silného privátního financování a kofinancování někde vysokého školství, takže je dovedl do velmi vyostřené pyramidální struktury, kde na špičce je to, co se nazývá, jestli jste to někdy slyšeli, Ivy League, čili ty univerzity Ivy League, kterých jenom mezi námi v Americe je 20. A studentů zapsaných na Ivy League univerzitách je 1% z 18 milionů zapsaných v roce 2010-11. Jinými slovy, 18 milionů studentů, 1% nebo jiným se je to 180 tisíc na 20 univerzitách. Na těch naprosto, jak já říkám, nenapodobitelných, neimitatelných korporacích. Ty dominují světovým rankingům. Těch 20 je mezi prvníma 30 na světě. Dále mají, a teďka pozor na ty čísla, jo, je to kontinent obrovský, mají 150 univerzit, které můžeme, jak píše ten Newfield, můžeme skutečně s plným tím označit jako výzkumné, jsou selektivní, dělají přijímačky, mají reputaci, která je federální, to je v Americe důležitý kritérium. Jestli je to univerzita, která prostě platí v tom jejich státečku Arizona a nikdo jiný tam nejde. A nebo jestli je to univerzita, na kterou se zbíhají lidi z dalších 5 států, tomu se říká federal. Jo, že to je federální univerzita, že jako, to je dobrá. Těch je 150. No a teď pozor. Ve Spojených státech je celkem 3700 univerzit, nebo colleges, tedy vysokoškolské. 3500 z nich bere každého, doslova cituji, jako z té knihy, a nesnesou srovnání s označením univerzita v evropském významu. Jako na světě, jak víte, je asi 17,5 tisíce institucí, které se nazývají vysoké školy, a přibližně, no to není. A jenom vám chci říct, že teda Američani, když to sečtete, jak představují zhruba těch 20% všech těchto vysokých škol na světě. A samozřejmě, že nás jako zarazí a šokuje to, že prostě dobře jsou mezi prvníma 50, je kolik a tak. Ale jakoby přeci jenom, jak ta otázka stojí teda? Nemít žádnou a mít všechny třeba opravdu na nějakém vysokém standardu, nebo mít jich aspoň, já nevím, kolik procent, jo? Já ani nevím, kolik je to procent, těch 20, těch 3700, 800, to by se jistě dalo spočítat. No a dobře, tak máme hodně škol, my jich moc víc, ta republika unese sotva polovinu. Dobře, rozumím. Ale není, co je za strategii lepší, kterou budeme volit?
To, že budeme řídit systém politickými prostředky, tedy zaměříme se na systém a nebudeme předstírat lidem, že děláme zákon, ve kterým, když se změní uvnitř ty školy, každá stejně, padni komu padni, budou mít radu složenou z třetiny, budou mít senát ochuzený, slabený ze studenty, nebudou moc, teda budou dělat docentury, profesury ponovu na výběrovém řízení atd. A to dohromady v jakémsi synergickém efektu změní ten systém? Tak ono ho změní nejvíc to, že místo 23 miliard jsme měli 19, pak 17 a v roce 2014 budeme mít 14,7. Na celou, že? Tak to změní nejvíc. Tak to nepřežije, určitě zkrachujou. Že? Kolik jich zkrachuje, nevíme. Co soukromí, nevíme. Co se to, nikdo nechce vyslovit a sáhnout do toho vosího hnízda nazvaného soukromé vysoké školy. Kdo by chtěl si tady riskovat politický, ztrátu politických bodů? Že? A tak. Takže my vlastně nepřemýšlíme o systému, a předstíráme, že vnitřní rozložení, přeskládání, radikální, včetně nové vnucené logiky fungování těch jednotlivých škol ve svém součtu jako blahodárně o vylepší systém. Toto skutečně je jako velmi pochybná záležitost a ještě nikdo to nikdy jako neprokázal, že v tom je ten problém, nebo jak to vlastně teda vyjde, proč budeme chtít méně peněz a budeme efektivnější, až budeme mít toho rektora s manažerskou smlouvou a tu radu takhle. To nedává smysl, to jenom z logiky. Ty věci nesouvisí, nebo člověk... Jo, souvisí jiná věc, když vám řekne, já nevím, Ellen Heiselkornová z Dublinu na konferenci UNESCO k rankingům, když ona napsala velkou monografii o tom, loni, to je velmi nepřátelský, všichni napadli, protože ona napsala, že rankingy, samozřejmě to, co člověk tušil, že jo, rankingy jsou novodobá jako záležitost magického myšlení, rituál, který se opakuje každé léto, ona to přirovnává k magickým rituálům původních kmenů a indiánů, že jo, u nás se noviny těší, teď najednou vyjde na konci a ranking, 237. Teď jakože věcně ona studovala asi 5 let, dělala ten výzkum rankingu a říkala, to, co bychom nejvíc potřebovali, by byl ranking rankingů. No protože my potřebujeme vědět, co je úplná fraška a je až mezi 50 známými rankingy, je 49. a vůbec se na to nekoukejte. A který možná na těch prvních třech místech stojí za úvahu, že by bylo dobrý si ho přečíst. No. Takže vlastně najednou jsme v situaci týhletý magie, kdy hledáme nástroje a říkáme, podle toho to poznáme. Jako první v rankingu, prvních 5 rankingů zachováme a co s ním mají. Ne, že my v koncepci rozhodneme, že bude u nějak podporovaný míň víc v těchto činnostech, zatímco ty druhý budou podporovaný v jiných činnostech. To bylo příliš odvážné politické gesto. To my jim dáme nějaký peníze podle algoritmového automatu. To vypadne a řekne si, namlel si, jo, teď ti nestačí, no tak sorry, no. To je jenom, no a takhle nějak to dojde, žádnýho politika nikdo neobviní, ty školy zkrachujou, že jo, a bylo to daný jako přírodní zákonitostí, že tak jako to vypadlo, že jo, že nebylo, jo, ale otevřít tu otázku znamená otevřít jako, myslím, politicky odvážnou věc a asi to není tak úplně jednoduchý. No takže říkám to, protože nás to dostalo, vehnalo, vlastně do neuvěřitelných jako potíží ta logika nová. Měříme se, už my tomu podléháme všichni, už i ti, kteří věděli, že přeci jednou za 5 let, za 10 let, když napíšu knížku, byť malou, a možná, že tím dám nejvíc tomu svým oboru, no tak to teďka se lítá, že jo, po sborníkách, po konferencích, tam ne, jak říká jeden kolega, říká, ale ty nepojedeš tam někde, vždycky jsme jezdili nějakou pedagogickou, no tam nedělají sborník, u něho nemají evidovaný ve VOSu. Jsem říkal, počkej, to blbni, tam vždycky kluci přijeli, že jo, z Prešova a tohle. No ne, to jako co tam, to já nemůžu, že jo, já tady musím naschánět, minule mi nadávali za loňský rok, že tak dále, tak jsem říkal, no počkej, tak jako tak co, tak děláš tohle téma, tak pojedeš tam a nebo, no říkal, no to téma, to si... To jako potřebuji nazbírat body. No, tak jako, nebo přírodovědci, když mi říkali na konci roku, fakulta přírodovědská, jo, že máme listopad, to je velmi vážná věc, co se schází laborka jako několikrát, protože se dělí texty, členy. Že když uděláte výzkum, tak obvykle to bylo tak, že byl jedna studie a poslala se do Anglie nebo do Ameriky. No, oni teďka dělají to, protože to je málo jedna studie. To je potom, rozumíte, to je, já nevím, 15 bodů a teď se dělí 5 lidí, to napsalo, to nejde. Chytřejší strategie je jiná, že napíšete hodně a teďka na to koukáte, říkáte, jako vyštípeme z toho 2, anebo když to rozsekáme i 3. To je první úvaha. Se dumá, jestli můžou být 2 nebo 3. Pak když jsou, tak se dá, tak ta se vypublikuje už v listopadu. A tu druhou pustíme tak v březnu nebo v dubnu. Jo? A teďka, a nad tímhle se zabývají lidi, výzkumníci. No, pochopitelně, ale k tomu vás nutí ty nástroje. Že jo?
A když se na začátku řekne jako efektivnost, manažerská instrumentalita, tak všichni říkají jako nějaká možná politická jako propaganda a řeč, ale když ono to na nás dopadá a ta mentalita jasně se proměňuje. Jo, a máme dokonce tady, že poslední věc, co budu citovat ti, od Mikea Appla z toho víkendu, jak se proměnil význam a subjektivní psychologický význam patentů a licencí. V roce 2010-11. Patenty a licence už neslouží jako před 20 lety, jako zdroj nezávislosti, jako trvalý příjem badatele a školy z poplatků, ale jako most, zdroj konexí pro získání budoucích zdrojů k dalšímu přežití. Jinými slovy, už dneska to není tak, že jako já jsem vynalez, je to lék a td. A teďka prostě se budou chlubit a ono mi ročně budou nějaký ty tantiemy nebo poplatky za použití. Klíčový je, že ta firma nebo ty firmy, které jako do toho koinvestovali, které to patentovali, oni mi nedají možná tolik za ten patent, kolik by měli, té škole nebo mě, ale mě to nevadí, já je nebudu žalovat, to, protože oni zás mají takovou moc, že když by takhle mrkli, tak z toho sektoru, kde ty firmy jsou tři, který ho ovládají stejně, ty významy, no tak já už nedostanu do budoucna žádný prachy na ten výzkum. Že? Takže vlastně, nebo jako je to, říkám, já cituji, protože samozřejmě ty věci neznám do takových detailů, ale těch věcí je hrozně moc, který nás vlastně vedou k tomu, abychom si uvědomili, že jako naším úkolem, aby se univerzita nestala firmou. A teď říkám, jakoby možná ani technická univerzita, možná ani ta, co dělá odborné profesní vzdělávání, by neměla být čistou firmou. Že ta logika, která funguje a která je nám tady vnucována, vlastně zabíjí to základní, pro co si společnosti univerzitu i současnou no moderní univerzitu vytvořili. Mít místa ve společnosti, jakési niky, kde se prostě budou provozovat věci, které mají jiné časové horizonty, kde výkonnost pracovníka se nebude hodnotit kvartálně ani ročně. A to ne, oni vždycky říkají, to jste asi líní. Vy jste viděli, co já jsem dostal chatů a mailů, takových těch, jak jsou v těch, jak jsem měl ty právě vystoupení veřejných. To bylo hrozný. To mě jako lidi říkali vždycky, když jsem s ním polemizoval, ještě tak mi psali, asi je to tak, už vás vidím. Vy jste takový ten líný člověk, co spí do 11 a pak jenom přichází a natahuje ruku, aby mu jiní dali peníze. Skutečně tohle funguje, to je dobrý tohle to psát, že ty fantasmagorie jakoby odhalují strukturu, skelet těch mentálních těch. Jo? To znamená tohle, nebo jiný mě napadlo, že určitě jsem velmi arrogantní, na studenty opovrhující člověk. Třeba, to jsem si říkal, to je zajímavý, to musím odpovědět. Protože já jsem měl pocit, že spíš naopak, jako mě vždycky nadávají všichni moje dcera, pro boha, ty si tady s každým vykládáš, píšeš, se z toho zblázníš, že jich máš 50 a si píšeš s každou seminární prací. A teďka jsem ten člověk řekl, že jste určitě zrůda, jak jsem tak četl ty vaše texty. Nebo tak jsem prostě jako motivuje, jako, jak to tak jako je, že jo. Říká, no vy vlastně máte jednu charakteristiku, která typická je pro tyhle lidi, vy prostě si trváte na svém. A ani když vám napíšu, že se mi nelíbí, co říkáte, tak vy mi to napíšete znovu s jinými argumenty, ale pořád trváte na svém. Jako jo. A takový lidi prostě, že to je ta univerzita. To vy jste pro mě symbol, vy jste uzavření, trváte na svém, pyšní, namyšlení a tak dál, místo abyste jako hledali vstřícné že otevření kroky. Tam to brání i v jiné věci, tohle je vlastně ta situace, která nám to brání, jak se bráníme my. Jsme trošku vypružení, defenzivní. Nám to brání se otevřít tomu, když přemýšlení o tom, jaký nový deal, jakou novou smlouvu společenskou uzavřít se veřejností. Skutečně nám brání to, že jako jakým způsobem nově definovat a jak nově vysvětlovat funkci univerzity. Jako ty staré argumenty, jako víte, ono je to dobrý pro vzdělanost a emancipaci člověka, pro jeho kulturní že, rozmach a to dneska nikomu nezajímá. Jak vlastně tohle jakoby, zkusit zachovat, ale přitom to nově argumentovat, nebo to prostě není to jednoduchá záležitost. Jak učinit vysokoškolské vzdělání skutečně věcí veřejnou, politickou? Jak v situaci, kdy slovo politika a politik je dehonestováno na nejvyšší míru? A když já teda kam chodím, tak říkám, prosím vás, nenadávejte na politiky. Že budete nadávat na politiky a lidi to vemou vážně. No tak tady budeme mít ty jako vůdce s těma krásnýma svítícíma očima. Jo, prostě politiky musíme chránit, byť jako samozřejmě ne Bártu, nebo jako nech tohle, ale jako je potřeba učinit z toho věc politickou, protože jinak jsme oběti expertů. Rozumíte, ono to má i charakter téměř, tím už končím skoro,
charakter těch jakoby celebrování mší novodobých. No přijde Nečas, že jo? A jde s něčím, co je výsostně politická věc. Co je politická věc? No jestliže to postihuje celé generace a princip, podle kterého jsme žili 150 let. Jako jestliže ty reformy, třeba, já nevím, důchodová, sociálního pojištění, teda jdou před Bismarcka, což v podstatě jdou, tak vlastně principem, tak vlastně tady po 150 letech je nějaký vážný zásah. To je na politickou debatu. Ale jako politickou debatu ne, my jsme seděli s Mirkem Kalouskou a Bárta nám to nakonec taky odkejval, jako to není politická debata. Že? Protože jako a říct, tohle to zasahuje a postihne generace třeba na 30 let dopředu. To, místo toho nastoupí premiér a vedle něj jdou dva koncelebranti, ministranti, jak chcete. No. A ty ministranti, že to je někdo z nervu. To je buď Daniel Minich, když nebo školní, anebo je to nějaký jiný zahradník, nebo někdo prostě. A tyhle ty přichází a ty vlastně tak nějak vystupují. To je takový to jako ta neutrální expert, jo? Ta deus ex machina nějaká. Teď se toto a teď se řekne, ale to je přírodní nutnost. Jo, a teď ten politik říká, vidíte, no, experti mi řekli, že... Jo, a teď jako to není o tom, že by běželi nějaký semináře, že by byla skutečně jako programy jednotlivých politických stran, které by na to předkládali, že by byly, já nevím, občanská společnost se do toho zatáhla a řeklo se 2 roky, 3 roky, ať to trvá. Ne to. Jo, ale politika, politicky to není a je to depolitizované takzvané a ono je to vlastně k horšímu. A tam si myslím a tím uzavírám, jsme se dostali do situace, že se neumíme ani bránit, a že vlastně neumíme ani bránit tu univerzitu tak, aby vlastně přežila funkčně, to znamená ne v tom starém tvaru, to samozřejmě nejde, ale aby nestratila ty základní atributy, které z ní tu univerzitu dělají. To je to, že jsou těmi místy, ty niky, ty společnosti, kterými byly vždycky. Jo, to je jako, když si člověk podívá, co píšou ve středověku, jak biskupům lezla na nervy Sorbona, jak chtěli potahovat k odpovědnosti rektora Sorbony, protože prostě biskupům se nelíbilo, že my tam do vás trkáme prachy, založili jsme vás, dali jsme vám, aby tady teďka klidně proti námi někdy, že jo, nebo tak. Ale od jak živa to tak bylo. Ale teď jde o to jenom to ustát, proč by to tak nemělo být znovu, jestliže cítíme, že by nám měli odejmout ty atributy, vlastně toho, proč vysoké školy a univerzity byly vytvořeny, tak si myslím, že je třeba bojovat a ukazovat, že místo, ve kterém budeme luxusně provozovat něco neužitečného a ono z toho bezprostředně ekonomicky, ale ono z toho bude určitě něco časem vylejzat a my vám ale předem neřekneme přesně co. Tak tohle uhájit, to je nadlidský úkol dneska. Ale jako ta společnost, která se tohohle zbaví a zglajšaltuje všechny sektory, jako skončí špatně, no. To je věc diverzity, kulturní diverzity, podobně jako biodiverzity. Děkuji za pozornost. Děkujeme za přednášku a bych si dovolil otevřít diskuzi. Pokud není, tak já bych měl jednu otázku s tou kvalitou. Jako já chápu, že kafemlejnek má svý mouchy určitě, ale asi každý se shodne na tom, že Harvard je lepší než nějaká filiálka ve Starém Hrozenkově, prostě něčeho. No. No. Dobře, ale tak dobře, ale musíte říct B. Mě nevadí tohle, já s vám souhlasím. No. Kafemlejnek jako je potřeba, jako je třeba ho zdokonalovat, je třeba protestovat proti... Víte, všimněte si, že ten problém často není samotný kafemlejnku, ale v jeho užití v tom výsledku jeho v tom systému. Jako, rozumíte, když dneska máme situaci, že se ne, politicky ty věci, ale v tom dobrém slova smyslu politicky, neprobírali, tak vlastně máme situaci, kdy na Univerzitě Karlově jsou fakulty, kde ne katedry, vedoucí katedry, ale řadoví lidé chodí a říkají 117,5 bodu jsem namlel. Teď se objevilo na netu. Jeden bod, 3675 korun. Jsem si to vynásobil, mám o 10 000 míň. To existuje na Univerzitě Karlově. Tak jako, no jasně, no to je v hajzlu tohle. Již takhle. Ale já neříkám, že kafemlýnek je ve všem špatný. Nějaká míra být musí, všechno je proxy, jak říkám. Ano, no, berme to. No ale jako, pak musíme říct, jako ono to měří skupiny oborů. Ono to přibližně rozděluje na oborové skupiny peníze. Ono to rozděluje uvnitř oborové skupiny na ty školy. Nějak teda. No a je to třeba už, co myslíte, je už na úrovni univerzity. Nemluvme o nás, mluvme o ZČU. Je to už tak, že by měla univerzita říkat, tak nám to tady namlelo. Máme těch fakult, kolik máte? 7? Nebo víc? Nebo já nevím, no. 8? A já jsem nic jsem neměl, já už toho mám taky plný zuby, furt vždycky plzeň. Ale prostě teď si řekněte, dobře, my souhlasíme, my pracovníci,
univerzity západočeské, souhlasíme s tím, že je důležité, aby podle jednotlivých oborových skupin přišel balík na univerzitu, abychom my věděli, jak je to rozdělené podle oborových skupin. Ale nezajímají nás katedry, lidi a td. A nechtě věcí z 15%, z 10%, 20%, já nevím, vedení univerzity, jak to ještě přerozdělí. Jo, rozumíte, ale to už je něco jiného než kafemlejnek. A ať řekne třeba, a z těch peněz kafemlejnku za posledních 5 let, my řekněme, vypíšeme vnitrouniverzitní granty, ale teda solidní, jo? Ne grant pod milion, není grant. Jo? A to tak, že je budeme v některých oborech dávat jako biankošek. A my si fakt řekneme, že na tý filozofický, no pedagogický, možná nějaký obory bychom takhle podpořili 3 roky. A z těch peněz, který vlastně, pozor, namleli lidi z fakulty elektro, z fakulty jiné, jo. A vlastně ty prachy budou takhle. Jako, je tohleto probraný, prodiskutovaný na univerzitě? Jako je to je politika. Jo, ale tohle se nedělá a pak se říká, hele, takhle to namlelo. To je ale svinstvo, ten kafemlejnek, že jo? Jo? Ale on v podstatě opravdu, když řeknete s tou kvalitou, takhle, jak jsou ty rankingy a pořadí, neměří kvalitu přesně. No víte, já když jsem viděl, že jo, typicky státní maturita, jo, nejlepší štefl a tak dál, no, co je to smedy, to takovouhle lež prohlídne každý. Tak, kolik tam je prostředků vložených ročně oproti gymnáziu někde na tom? Jaký děti tam vstupujou a jaká je teda míra práce kognitivní, typy kognitivních překážek a tedy, se kterými ten učitel se pere, když toho studenta na tom porugu dostane, ve srovnání s gymnáziem někde v tom. Jo? A teďka si uvědomujeme, že když se řekne, že to je nejlepší škola, jo? Protože vyšly nějaký výsledky, no tak je to samozřejmě nesmysl. Že my tu nejlepší školu bychom zjistili jenom tehdy, když bychom právě zjistili, která z těch škol vlastně, jakoby vykonala nejvíce práce na těch dětech. Ale to se neměří. Možná i některé věci nejdou vůbec měřit. Jo, tohohle typu. A podobně to je s tím Harvardem a tím, jak vy říkáte. Jako jestliže ta škola, o kterou jste jmenoval, jak jste to řekl, Horní Dolní, jestliže ta škola má nějaký takovýhle prostředky, nějaký takovýhle zázemí a td. No tak vy jako nemůžete třeba říct, že tam je laboratoř, kde jsou 3 lidi, kteří v tom svém oboru můžou dělat stejně než špičkou věc vzhledem k podmínkám Horní Dolní. Jo, ale a samozřejmě, že nejsou změřitelní s Harvardem, že taky Harvard má rozpočet, který je vyšší než rozpočet celé České republiky. Na vědu, na vysoké školy. Jo? Takhle, já jenom to chci relativizovat. Já chci jenom říct, ano, nemůžeme říct, že nebudeme jakoby to brát v potaz, ale nemůžu to absolutizovat přeci. No to asi nemůžu, to hlavně asi špatně funguje mezi oborama, jakože uvnitř oboru to úplně funguje docela slušně, ale já to už tady nebudu okupovat místo, prosím. Já si dovolím se vrátit k začátku té vaší přednášky, kde jste říkal, že ten neoliberální způsob vládnutí má mnoho společného s tím, no, co jsme označovali jako různé totalitní, no, režimy. Vzpomenu z doby vlády Nikitu Sergejeviče Chruščova, který přijel na Ukrajinu a tam prohlásil, že každá dojička kráv bude v budoucnu mít maturitu. No. Já jsem tehdy si říkal, no to je mužik, tak nad tím se mávnout rukou a ono čas potom to utlume určitým způsobem. Ale dneska podobné fráze slyšíme z úst mnoha lidí, kteří nejsou těmi mužiky. A já se vrátím k tomu termínu masifikace. Já jsem, pane profesore, četl na serveru Česká škola ten váš příspěvek lednový a potom tu diskuzi mám část toho i vytištěnou. A to, co jste tam v tom příspěvku říkal, bych téměř bez výjimky podepsal. To, co bylo pak v té diskuzi, to jste částečně charakterizoval a těch diskuzí se bohužel zúčastňují někdy lidi teda různých charakterů. Ale k tomu termínu masifikace, já si myslím, že tam je trošku diskutabilní ta otázka toho, do jaké míry jde o demokratizaci. No. A to nesporně má částečně ten charakter. Ale na druhé straně, když v minulosti, řekněme před nějakými 15 lety, jsem se nad tím zamýšlel, tak jsem si říkal, no je to dobré, že teda se tak rozšiřuje ta možnost vzdělávání středoškolského, vysokoškolského,
protože je přeci jenom lepší, než aby část populace, i když ne úplně nadaná, nebyla nezaměstnaná, tak přeci jenom je lepší, když chodí na jisté typy škol a nemáme potom ten výsledek takový, jak to bylo třeba v minulosti, ale na druhé straně stráví tam určitou část svého života a přeci jenom jim to něco přinese. Ovšem, to myslím si, že úzce souvisí s otázkou sociálního státu, protože v současné době je otázka, jestli ten stát bude ochotný, řekněme, přispívat takovou měrou, jako tomu bylo před nějakými těmi 15 lety. A jedna otázka je teda ta demokratizační stránka a druhá stránka je otázka kvality. Já si myslím, že když posuzujeme potom ten výsledný efekt, tak když se jedná o učitele, když se jedná částečně i třeba o inženýry, tak někdy nad tou kvalitou přimhouříme nebo jsme museli přimhouřit oči. Ale když se jedná třeba o lékaře, tak tam jde doslova o život. A já bych mohl říct několik příkladů, ale není na to časový prostor, kde teda jsem i lékařce, která totálním způsobem pokazila diagnózu, řekl, víte, paní doktorko, nepořádek je v různých oborech, ale když potom jde o nekvalitnost lékařského povolání, tak tam bohužel jde o život. No a ještě řeknu jenom poslední dvě věci ve formě otázek. Jedna věc je současnost. A já si myslím, že v současné době, a když se vrátím k tomu školství, ale šlo by mluvit i o jiných oblastech, tak jednou z takových velkých neřestí je předstírání. Já si myslím, že v mnoha směrech se předstírá daleko víc než tomu, kdy bylo v minulosti, a že tedy je rozevřely se obrovsky nůžky mezi nějakými třeba i vznosnými idejemi a mezi tou realitou. Jmenuji v oblasti školství jenom otázku kompetencí, různých typů gramotností, školních učebních plánů. Jedna věc je formálně, že určité věci existují, ale ve své podstatě nikdo nekontroluje, jakým způsobem se potom ty věci naplňují. Tím, že tady používám obecný kvantifikátor, tak samozřejmě nemám na mysli, že výjimky nepotvrzují pravidlo. A pokud se týká budoucnosti, tak tam velice souhlasím s tím termínem, že by měla se vytvořit nová smlouva s veřejností. Myslím si, že by se neměla týkat jenom vysokých škol, že by se měla týkat školství, se musí týkat školství jako celku. Ale na druhé straně nedělám si iluze a zmínil jsem tady jeden server, ale pravidelně sleduju server Česká škola a tam bohužel musím konstatovat, že pokud se týká politické reprezentace, tak mnohdy jde o fráze, fráze a fráze a nevidím tam bohužel nikde něco, kde by byly konkrétně nastíněny. Já vím, že to je těžké, že tedy to jednoduché není, ono snadněji se napíšou ty obecné fráze, že všichni před volbami podporují školství a vědu, výzkum a tak dále, ale konkrétně, aby se podívali, jaké existují, a mohl bych tady vyjmenovávat desítky teda konkrétních problémů, jak se budou konkrétně řešit tyto problémy, to bohužel v těch materiálech téměř nevidím. Takže myslím si, že to vytvoření té nové smlouvy s veřejností je i v souvislosti s tou ekonomickou situací velice nutná záležitost.
proč jsme, myslím, měli v minulosti kvalitní vzdělání a výsledky a tak dále. Mám na mysli Rakousko, Uhersko, první republiku a podobně. Protože jsme měli kvalitní průmysl, měli jsme kvalitní zemědělství a to prostě na to školství, na ty další sféry vydělalo. Ví dneska, kdybychom se přeskoušeli, kolik máme tedy podniků, teď nechci nějak specifikovat to, jaké mám na mysli, ale zkrátka dobře, jejich výnosy jdou tomuto státu a kolik jde někde mimo. Myslím si, že nikdo z nás by to nedovedl úplně specifikovat. A zakončím to ještě jedním příkladem. V minulosti vycházel, tedy mám na mysli první republiku, vycházel list, který se jmenoval Národní politika. Můj dědeček schovával ty staré noviny, bohužel někde už jsou ve sběru. A tam 1. ledna vycházel přehled českých podniků, přehled akcionářů těch podniků. Já se pamatuju, že mě tam jako kluka zaujalo to, že jedním z největších akcionářů té národní politiky byl budoucí komunistický ministr školství Zdeněk Nejedlý. Ten měl jeden z největších počtů balíků těch akcí té národní politiky. Ale bylo možné mít přehled o tom, tohleto patří tomu českému národu. Jestli jsme nezaběhli někam trošku daleko. Ale já si myslím, že to úzce s tím souvisí. Jinak ty jednotlivé školy budou rvát od tu kost, která teda bude čím dál ohlodanější, já to řeknu teďka, jak si tady v tom příměru, ale ono tady jde skutečně o to, co je ochotný a schopný ten český stát na to školství konkrétně dávat. Jenom krátce, protože tady jsou ještě možná někdo se chce zeptat, tak jenom k tomu prvnímu vztah mezi demokratizací a kvalitou, on tam je ten vztah, to nejsou dvě jako oddělené věci samozřejmě. Masifikace je trošku pejorativní výraz, používají ho někdy lidé reprezentující elity společenské a ten vzestup počtu těch lidí označují právě jako masifikace. A je to vnímaný negativně. My jsme zajímavé, že u nás se přijala jen ta pejorativní, to třeba ve Francii se ohradí lidé ze nižších středních vrstev nebo levicově orient, tak se ohradí vyzývají proti termínu masifikace, to nemůžete před nima užít, protože oni říkají, chceš říct demokratizační vlna. Nebo demokratizovat se. Jo? No ne, tak jako to je jasný, protože pro řadu lidí to není pejorativně masa, tudíž ztráta kvality. Pro řadu lidí to je zisk kvality. A to je to, o čem jsem tady neřekl vlastně, to by taky bylo potřeba. Jako ona ta masifikace, na kterou si stěžujeme z různých důvodů a oprávněně, jako má přinesla sebou přeci ohromný pozitivní zisk. Jako to není pravda, že pokud jde o počet lidí, je dneska, jako by jsou ty lidi méně vzdělaní než před 20 nebo 30 lety. To přeci není pravda. I když bude chodit na jakýkoliv pomaturitní, nemoc kvalitní, bakalář, bude divný a tak, tak jako ten člověk není přeci méně vzdělán, než jemu odpovídající ekvivalent populace před 50 lety. Naopak je více vzdělán. Jo? Čili jako, já jenom chci říct, abychom nezabředli zase do toho nějakého jenom stěžování si, ale ten problém prostě je jiný, jako když dojde znovu k hierarchizaci toho vzdělání, které je poskytováno, vyslovené, otevřené hierarchizaci. Jako když znovu bude jenom 12% lidí, kteří budou chodit třeba na Big Five univerzity, pět největších univerzit v Česku. Řekněme, že něco takového Ivy League po našem vznikne. A je to k tomu tlačeno, je to trend. Jako to. Tak je to, jako bude to vnímáno jako tak, že je to prostě spravedlivé, že jsou všechny podmínky ve společnosti, kdy kdo chce a pracovitý je a má to, tak může být někdy s oklikama dostat se až k té špičce. A nebo to bude tak, že ten systém bude nastaven tak, že prostě jakoby kdo je třeba nejbohatší, má nejvíc známých, tak se dostane. A ten, kdo, i když je chytrý, tak se nedostane jako a zůstane v nějaké univerzitě třetí ligy. A to je ten nový problém s tím, protože ta kvalita, ta se nedá přeci rozprostit univerzálně. Přeci nikdo si nemůže myslet, že špičková jaderná fyzika
se bude dělat jako na více než dvou fakultách v republice, nebo a jednom ústavu akademie věd, možná ani i to je moc třeba. Jo? Čili jinými slovy, my přeci nemůžeme jo, tohle takhle tvrdit. Čili ten problém vztahu demokratizace, nebo masifikace, chcete-li, a kvality tady je, ale zase je třeba ho otevřít a nějak řešit. Jako ne, nikoli jenom tak říct, teď dotýka nám říkali, dokdy nám říkali, že přibírejte, do roku 2067, ne? Přibírejte, pořádku. Pozor, teď ne tyhle, tam dají nic, méně peněz, teď bakaláře, na ty dávají víc, jo. A lidi, jako to, a najednou přišel rok 2008, 2009 asi myslím, a říkalo se pro boha, jako pozor, ale oni už to bylo na ostro, že jo, na půlku, jako bakalářů, tak jenom 50%, že jo, do navazujícího magistra už jsem byl. A najednou, no takhle se nedá vládnout. To není politika právě. Je to, jak jsem říkal, politika ve smyslu veřejného uvažování, do kterého všichni nahlédnou. Jo, a to je i s tím vaším seznamem akcionářů. Jako já odmítám kontraktové financování, které jsme napsali před 4 lety do univerzitní bílé knihy, jak jsme psali proti Matěju, že jo, tu naši, tak jsme tam napsali jako první kontraktové financování a rozepsali jsme ho do bodu, jak by mělo vypadat a tak dále. Ale když jsem slyšel, jak se ho chtěli chopit někteří ministerští, tak říkám raději ne. Ministerstvo by si zvalo jednotlivé školy, ty ostatní by nevěděli, co dohodli s tou druhou a na základě čeho a teda. A pak by byly podepsané kontrakty a pak by se to celé jako nezveřejnili ty detaily. Jenom prostě by se řeklo, z 25 škol má uzavřeno kontrakt se státem. Jo? Ale to přeci takhle nejde. Jo, to jako musí být dělaný úplně jinak. To se musí vědět, že prostě, já nevím, v západočeském regionu, nebo se prokáže, že stahuje ještě Karlovarský, já nevím, kus severočeského, tak tady bude jako nějaká podpora pro určitý typy. Ale proč by nemohla mít tato univerzita v některých oborech víc peněz na studenta, než univerzita v Praze? Jako, ale, a opačně. Proč by tady se nemělo říct, tady nepředstírejte něco ani za 20 let, nebo neuděláte infrastrukturu pro něco, hejte, je to v Praze, a je tam ještě akademie věd, stačí. No ale to je právě o tom, jo? To je o tom, o té otevřenosti a o tom, aby se vidělo, jakoby, a aby byly na stole i ty lidi, aby se přečetly ty zájmy, jo? Jako, aby, který jsou zatím. A zase souvisí s tím, že se musí vědět, jo, kdo to opravdu umí. Jak... No samozřejmě, no samozřejmě, to souhlasím. Bylo mi to přijde, jako jak jste mluvil o těch šílých stečkách, jo? Ne, protože ty šedivý vestičky měly vlastně za stejnou práci, při stejný jako úrovni a výsledku atd. Dostávali jak sobě jen tu smlouvu na dobu jednoho semestru, nebo něco takového, teda tohle byl Microsoft příklad, že to nebylo jako výuka. A vlastně to bylo dělané tak, že už jich byla drtivá většina, jestliže jich fakt je 80%, jak tam píšou, no tak už to já nevím, to je jako nějaká masová diskriminace. Jo. A tohle by bylo něco jiného, já říkám, že ne třetí liga, druhá liga T, ale jiná kategorie s tím, že na určitý typ oboru by dokonce třeba měli dostat i větší financování na studenta než ti jinde. Jo? Jako, no ale to je velká práce, to se neudělá za rok. Pozitivní tam jako je ta otevřenost, že jo? Hm? Co třeba chybí i v té společnosti. Ale ono se musí říct otevřeně, že jsou prostě některé školy vysoké, že v těch krajích, kdy jim říct, prosím vás, zavřete to do 3 let, no, nebo do 5, jako... No. Toho volenského procesu, ono to bylo politické rozhodnutí, no. Že státu vyjde levněji, když ty bakaláře bude vypadat, ale je to jinak než ve světě ten bakalář stačí a nás. Čili, věc? No ne, já jsem myslel, že si čet, já jsem napsal s klukama s trnavskýma, ale ono to vyšlo v angličtině a nevím, kam to distribuovalo, jako i číslo, ono liberalismu vzdělávání. Kupala s Kaščákem vydali a já tam mám právě článek drtivou kritiku boloňského procesu, že jsem rád, že je v angličtině, protože zase nechci, aby to třeba četl můj rektor nebo tak, ale že ono se to tak jako u nás vzalo, že prostě jako no, je to dobře a tak. Ale no prostě, že jo, nechci rozebírat ty úplně detaily toho vzniku nebo tu genezi, protože ona ta geneze je komická, je anekdotická, že jo. Příběh z francouzského Elizejského paláce, že jo, z konce 90. let. Prostě je to celkem sranda, že to je omyl vlastně, ta boloňská deklarace. Existuje výkladová verze, že je to omyl, jako. Ale on to samozřejmě omyl není, ono to jenom tak jako zvláštně vzniklo. Francouzi chtěli zjistit, proč jako, jak by mohli mít účinnější ty školy, když mají těch uzavřených elitních pár škol, pak mají ty univerzity, kam jde každý. A ve Francii je první univerzitním diplomem je maturita. Jo, to je jejich zákon už mnoha desetiletí. Takže ty, když přihláš maturitu, tak jdeš a když zaklepeš na dveře univerzity, tak pokud jo nemá plno, tak prostě musíš být přijat. A i na medicínu.
No to není prostě, no a oni tě vylujou po třech semestrech, prostě děláš průběžné zkoušky a některý to zbalí po semestru, některý až po třech a tak. A, ale to je jedno, tak prostě medicína v Dijonu, to znám zrovna, že jo, tak medicína v Dijonu mívá tak většinou v prváku tak 800 až 1000 studentů, že jo. Tak když už po těch třech semestrech, tak už je těch 180, že jo, a potom do toho třeťáku, což je zlomový, tam už se fakt chodí do nemocnice a tak, tak to už potom se dělají přijímačky, zkoušky filtrový a těch 70, 60 těch desetá. Ale to je jiný mrav. A teď oni chtěli něco, co jim umožní jako nějak... A teď vymysleli tu věc, že by bylo dobrý, aby ze všech možných druhů škol a typů ve Francii se mohlo přecházet volně. Někdy. Aby to nebylo tak, že prostě pět let tam a pak jako tunel a jo, a tak no a najednou někdo řekl, že v té Americe tam mají člověče čtyři semestrální a mají tam teda ten bachelor a mají tam ty, to je výborný, tam mají taky třeba jenom rok na dodělání z minor na major. Jo, takový ty, když dělal ten obor, ten hlavní a ten vedlejší a ten. A teďka na Francouzi říkali, to je výborný, to uděláme. Jak tomu budeme říkat? No, strukturace studia, že jo. Aby jako mohl z toho jako jít z té jedné školy třeba i z Grand École, nebo na Grand École, že jo, to je ta, jsou ty elitní a tak. Takže vlastně se, je zkazka. A to je celá jako knížka, je to anekdotický, docela milý. A teď najednou ten Jacques Attali, ten ekonom, který to dal Claude Allègrovi, což byl minister, toho říká minister, říká Allègre, no hele, ale on teďka přijedou na Sorbonu z Ital, Němec a Angličan, čtyři byly jenom. A nedávám vůbec co do programu. Co jim tam dám, člověče, o čem? Já jim tam dám ten náš ten, jak jste říkali, jak mají přecházet po třech letech na to. A on říká, no a, tak to je dobrý, říkal Atali, to je pobaví. Jako. A tak a ještě to, převedem to na body, a to mají v Americe, oni hodně bodují Američani, budem tomu říkat kredity. Jo, a ono to jako nějak ještě bude a všichni budou říkat, že to je jak Americe a tak. No a tak taková existuje anekdotická, no, že se sešli a udělali sorbonské komuniké. A sorbonské komuniké je tohle, jak by bylo dobré studenty nehonit na mnoho let, ale umožnit demokraticky, začal si tady dva roky, to nevadí, šumzo, přejdeš sem, když řekneš, kolik máš kreditů a tam dojdeš bakaláři, ale po bakaláři můžeš jít na navazujícího magistra někam a tak. A tohle udělali na Sorboně a to též potom, ten Ital hlavně, už to jméno mi vypadlo, říkal, no to je fantastický, to se mi moc líbí. No a my máme za rok to v Bologni takovou sešlost. Já to tam rozepíšu, no skončil, já si tam trošku sem ještě takhle vidím a znám, tak jako, že tak trošku žertuju, ale ono tak je, jako údajně, že to nám šlo v těchto krocích a že teda vznikla Bolonská deklarace, která má asi 7 nebo 8 hlavních pilířů a jeden z nich je, my se zaměřujeme jenom na tu strukturaci studia, jo, ale ono to má celý dohromady, ty všechny ty věci, evropský prostor, uznatelnost kreditů, jo, tam je hodnocení kvality, to už tam všechno je, to v Bergenu pak myslím, udělali, že to musí být rychle ty agentury. Byla založena po Bergenu v roce 2004 Evropská agentura hodnocení kvality vysokých škol. Že to je NQA, jo, prostě a ty budou certifikovat, ty dávají štempel všem národním, když si usmyslíme v Plzni, že teďka založíme agenturu na domácí, na hodnocení kvality vysokých škol, tak to bude, tak musí projít tou certifikací z toho Bruselu od ty NQA, že jo. To všechno spustil bolonský proces. A bolonský proces prostě je přesně ten, který měl být podobný strukturou, logikou fungování jako americkým jakoby, školám a systému a měl umožnit jakoby, to pendlování a procházení taky z důvodu, aby udržel, samozřejmě zvedl jako vzdělanost, samozřejmě, a aby udržel lidi déle v tom systému. Aby jako, například, když si ve čtvrťáku vypad někde, tak jsi neměl vůbec nic a měl zase jen tu maturitu. A ten cíl je ten, že jako aspoň po těch troškách tu kvalifikaci, což není tak špatný cíl, jo, aby měl. A nezaměstnanost samozřejmě. No. Ale čili ten posud, nevrátíme se zase zpátky. Já si myslím, že budeme revidovat určitě jednu věc, ten tlak je silný a to je u profesně kvalifikačních studií. Jinými slovy, to, co mají doktoři, právníci, tak možná se rozšíří asi i na psychologii a asi možná i na učitele, když dobře zabojujou, prostě protože se ukázalo, že tam, kde je celkem jasná profesní kvalifikace, dost pevná, jako, jo, tak vlastně nemá cenu dělení na bakaláře a navazujícího magistra. Ale musí se to prokázat, musí se to, jakoby, tam se to musí zargumentovat politicky v Bruselu. Jo, ale něco jiného, když studuješ logiku nebo tu indonézistiku, jo, tak je to něco jiného, když jsi dělal bakaláře 3 roky indonézistiky a pak si řekneš, sakra ne, já si dám třeba etnografii bangladéšské kultury nějaký. No. Tak ono jako, jo,
ale za stolik jako nehrozí, než když někdo studuje psychologii a po třech letech teda sociální práce nebo sociologie by se dostal na dva, na navazujícího magistra sociologie, no, tak jako psychologie. No. Tak už je to těžký, když mu řeknou, tady máš testy a rozhodně o tom, jestli odejmou dítě tatínkovi, nebo tak, no, tak to prostě to není legrace. No. Takže u těchto kvalifikačních se to profesí, pravých profesí takzvaně, tak se uvažuje, že by se to mohlo vrátit. Díky. No, myslím, že jo. Jste zmínil velmi důležitou věc v jedné chvíli, že vlastně to vzdělání je vlastně více nadčasová záležitost, protože skutečně to, co já můžu dneska ohodnotit třeba dobré učitele, to hodnotit i jeho žáci v tom případě a ten impact se projeví třeba za několik generací. Přesně. A to je, bych řekl, strašně podstatné, protože moderní člověk všechno hned i hodnocí. Takhle to je přesně třeba s tou vědou. H-index je taková magie, protože ano. Úplně úžasná. Ti vědci se pohodně ti řeknou, ty jsi lepší, ty jsi horší. A mají to hned. Nemusí čekat, až je za 200 let. Prostě. A to bych řekl, že je tak strašný jako problém tady při jakýchkoliv ten nové smlouvy, že je otázka, zda toto skutečně nevzít v úvahu, že to tak je. A teď v té argumentaci neříkat, jako nevracet se k tomu říct, my chceme tu klasickou univerzitu. Protože já nevím, jak ty lidi o tom přesvědčit. Ano, to je skvělý, ale tak jako se už nevrátí ta klasická věda, kdy prostě ten Einstein si mohl 10 let bádat a pak udělat tu závratnou publikaci, no nemusel mít každý rok ty 3 články, jinak by to nemožný v té komunitě. No, to je prostě, bych řekl, posun, který musíme vzít v úvahu. No, to je... Jo, já souhlasím, já říkám, na konci jsem to řekl tak trochu, jako abych dodal optimismu, jakože zkusme novou smlouvu s veřejností a upozornit na tyhle věci, ale jinak naprosto souhlasím s vámi, jako není možný se zakopat na těch pozicích, to prostě se proměňuje ta profese. Tak se proměňuje profese výzkumníka, proměňuje se profese vědce, a má to jiný habitus, on ten akademický habitus samozřejmě má někde hranice. Za něj se jít nedá, jako ten kontemplativní postoj, to nějaký rozvažování, čas na rozmyšlení, a tak jako to je hrozně důležitý a myslím si, že určitě se něco uhlíde, jakoby z něčeho ustoupit nemůžeme, existují prostě základní parametry, ale jinak odmítat totálně jako to a říkat, hele, to je takový vždycky, ale slyším vždycky, Kant napsal zapad na jednu knížku, nebo Wittgenstein za celý život 2 brožury, že jo, a ty vlastně, jo, jako to takhle se argumentovat prostě nedá, jako jednak ne, že a ty jsi, to druhá blbá reakce na tohle je, a ty jsi Einstein, nebo ty jsi Wittgenstein, a to si jako přirovnáváš ke Kantovi, a jsme totálně mimo diskuzi, to je blábolení, jedno i druhé. Protože Kant i Wittgenstein působili v zcela jiném kulturním, historickém, ekonomickém prostředí a byly zcela jiné normy. Jako ty lidi kolem něj, co byli, neměli tolik časopisů a na rozdíl od Wittgensteina třeba nenapsali za celý život ani jednu věc. A nebo napsali třeba 5, ale to vůbec nikdo ani nečet, ani to nedávalo, prostě to a ten člověk nebyl vůbec zařazen na tom postu a těch postů bylo málo. Z těch stolic, co dávala Vídeň třeba u nás, že ho z Vídně se dávala ta stolice tomu profesorovi a tak dále. Takže ono jako, je to něco jiného, argumentovat se takhle nedá tím a my musíme prostě připustit, že se to mění a já nevím, no, já myslím, že se musíme přizpůsobit nějak, abychom ukázali právě, jakoby, že jako, aby, že jsme srozumitelní, ale nám víc rozuměli ty lidi. Má to hranici zase. Jo, hranici, kdy se zaprodává člověk a kdy jako dělá šaškárny, dělá spektakulární divadlo cirkusový nebo poučový a tak dále. Tak někde hranice je. Ale prostě, když se dá i s tou bradou pro hodnocení výsledku přeci tou metodikou jim vysvětlit, že v humanitních oborech je prostě cyklus 3 nebo 5 let a že jako ne, že neměl žádnou knížku dosud, ale když ji nemá ani za 5 let a ani za 10 let, tak je třeba něco napováženou nebo tak, jo. Ale jako když si jeden profesor medicíny, když jsem začínal v kolegiu, významný, já ho nebudu jmenovat, že ho všichni znají medicíny, tak jako říkal, když měl habilitovat nebo profesorovat jednoho anglistu, co dělal starou literaturu anglickou a přeložil do češtiny Beowulfa, což já nevím, jestli vám něco říká, ale Beowulf je děsná práce. A to je ten nejstarší spis. Anglosasky psaný, to ani není angličtina, s komentářem a vlastně, když chtěl toho profesora, tak tam přišla ta knížka, přišlo tam, že za posledních 10 let napsal teda 5 nebo 6 článků a tuhle knížku, 700 stránkovou, a přiložili tam fotokopii recenzí z Guardianu, Timesu a tak dále, který píšou český
profesor ten a ten, jako taká skvělá práce a naprosto dokonalý aparát. A no, no. No a tenhle náš profesor medicíny na to koukal a říkal, tohle? Tohle za 10 let? A ukazoval na tu knihu. A pak nějaký novinový výstřižek tady. A říkal, jo, a ty jako říkal, a 6 článků za 15 let, co, co ten člověk dělal. Já jsem říkal, no tohle jako, on říkal jednu knížku, no tak to je jenom tak na okraj, že to vůbec není legrát, to si nevymýšlím. No a teprve, když jsem teda jako se teda velmi rozčílil, těžko to šlo, to je mnohem starší člověk a jako renovovaný, tak jsem jako řekl, že teď jsem opravdu hodně nazlobený, jo, protože už ne to, tak on říkal, no tak, že to říkáš ty, tobě já věřím. Ale to je prostě katastrofa. Jako ty rozchody těch světů jsou takový, že vlastně jakoby my si nerozumíme. Ani na akademický půdě, chci říct. Uvnitř. Natož pak, jak to máte vysvětlit lidem, když stají s váma sedí v hospodě, nebo přijdete na krajské hejtmanství žádat o něco, nebo a tak dále, tak jak to máte vysvětlit lidem, že dobře, tak on má jen jednu knížku za 10 let, nebo něco takového. No takže tady to je, to bude těžký. Ale my nemůžeme se zakopat do pozic, my jsme tady, že jo, tak jako za Humboldta, tak... Na těch mantinách, co jste říkal, my jsme měli se sjednotit. Shodnout. A jako to by měli být od nás. Přesně tak. V smyslu a opravdu nedělat takovou politiku, která často ty věci víc zhoršuje, že jo? Ano, ano. No, a já si myslím, že to je věc právě, proč neschvalovat věcné záměry zákonů, ale proč vrátit debatu na začátek a říct, tak pánové, od roku 2006. Jako to chce trochu jiný princip, jako ne to, že vy jste tady ta parta těch chytrých, vy jste na to dostali nějaký Topolánek, vám řekl, tak udělejte partu a sepište to. A nebo tak, ale a pak to předložíte jako hotovou věc rektorům a tím řeknete, hejte, máte 3 dny, tak nějaký, můžete poznámky nějaký k tomu a tak. A pak se diví, že to nejde, nebo že něco. A tady to znamená, součástí diskuze o těch východiscích a principech by mělo být i toto. Jako říct si vlastně, co to tady znamená. Už nemůžeme se tvářit, my jsme univerzita, co nás obtěžujete tady o vádi, že jo, jako co by nás, to jako nejde. Ale na druhou stranu teda, jako kde jsou ty hranice a o tom, pojďme o tom diskutovat. Řada věcí vychází přímo od nás, takových těch, jak jste říkal, já mám rybu, kde se budu víc. Jasně. To vychází od přesně, nás. Přesně, přesně. To děláme přesně to, co nechceme, aby se od nás navrátilo. Bohužel. Já bych to asi uzavřel, jsme nemohli diskutovat ještě dlouho, nebo jestli ještě poslední otázku? Byť ne. Pokud ne, tak... No ještě. Můžu? Ještě. Ta otázka masifikace a demokratizace, tak samozřejmě, teď maličko možná, že se odkloním, ale tak je otázka základního školství a víceletých gymnázií. No samozřejmě. Jo, o ta akučnosti a tak dále, jo, prostě to jako taky. Jo, já jsem nechtěl tady, no. Potřeba to rozvádět, ale... že bychom se dostali jinam, ale jako, že potom je teda vysoký procent těch dětí neurotických třeba na těch víceletých gymnázií, že jo, buď si taky položit si tu otázku, buď tedy pro tu elitu, ale pak tedy samozřejmě i testový ostrý psychologický a tak dále. Nejenom máš jedničku v té dolní horní třeba, že jo. No a nebo otázka třeba, já nevím, základní škola, a zase jak se nám tam posouvá, tak Gaussova křivka a tak dále. Takže já jenom chci naznačit, že tady by bylo prostě řada otázek, které už by se posunuly z té vysoké školy. No a tam je to důležité, proto my jsme škrtli Matěju v té bílé knize, jsme se hrozně rozčílili, když oni tam měli nějakou kapitolu 8, tenkrát v roce 2006, a ta kapitola 8 byla o tom zlepšit podmínky pro vstup, inkluzi a vstup jako osadňování sociálních nerovností a vstupu na vysoké školy. A my jsme se rozčílili, protože jedinou věc, kterou navrhovala bílá kniha, byla změnit přijímačky, aby se dostalo víc z těch jako socioekonomicko-kulturně chudých rodin. Jako, já jsem ten první, kdo bude chtít tohle podpořit, vzhledem k tomu, z jaký jsem zešel sám, že jo, prostředí. Ale jako, tohle nejde. Tohle to je skutečně jako pomoc, opravdu to je medvědí služba. To přesně musí být zajištěno ve úrovni středního a základního vzdělání. Protože to, co vadí potom, když už uděláte ten přístup skoro všem, tak se nedostanou pouze lidi se sociokognitivním a kulturním handicapem, že to řeknu takhle, aby to pokrylo od Romů až po já nevím koho. A těmto lidem, ale my nepomůžeme přeci tím, že jim na vysoké škole uděláme nějaké úlevy nebo ústupky nebo se tak dále. To by bylo jako dělnický přípravky v 50. letech nebo později. To znamená, jako se řeklo dobře, tak je prostě vemem nějak, nebo maturita za 4 leta za 1 rok, nebo něco takového. To přeci nejde tohleto. A tam si myslím, že právě i ta
reforma strukturovaný, hierarchizovaný třeba nebo diverzifikovaného sektoru terciálního vyžaduje spolupráci i na úrovni střední a základní školy, aby se vědělo, co teda jako dát těm dětem, kteří se rozhodnou, že budou aspirovat na top 5 league nebo něco takového. Tak jo, tak já moc krát děkuji za přednášku a za diskuzi. Konečně využiju příležitost a pozvu vás na další seminář, a to bude tentokrát až za 4 týdny, protože předtím jsou ty pondělí mezi svátkem a nedělí, tak to vynecháme. Takže až 14. května bude seminář, kde přijde pan Jindřich Kabát, který napsal knihu Psychologie komunismu. Takže bude... Buďte kritický, tam je taky spousta blábolů teda, ale to děte se... Negativní reklama, reklama... Ne, ale to on... Já jsem nečet, já nevím. No, on je schopen o těch věcech jako zaujatě mluvit a jako argumentovat, to není jako, že by... Tak on si to bude snažit obhajovat, ale to fakt děte, protože ono tam jsou docela některé zajímavé téze. Trošku, to je podle mě těžko obtížně hajitelný, ale...